Máme tady jedné které zástupce Hřebčína, pana Jiřína Machka. A máme tady pana náměstka, pana inženýra Václavíka. Takže já bych je takhle nejdřív představila. Pan inženýr Václavík pak představí všechny ostatní hezky. Máme tady vzácné hosty z Národního památkového ústavu, z Ministerstva kultury, z Ministerstva zemědělství. A téma je jedno, je to UNESCO a samozřejmě Klatovy, vstup do UNESCO, všechno, co s tím souvisí. Já si myslím, že to není první setkání, že těch setkání bude, nebo lepší, první setkání to je, ale že to je setkání, že těch setkání samozřejmě bude více, protože je potřeba se vzájemně informovat, abychom teda věděli, co to všechno obnáší, jaká jsou pozitiva, jaká jsou negativa a tak dále. Protože my tady žijeme v těch Kladrovech, že my tady prostě potřebujeme existovat, na druhou stranu zase Kladrovy potřebují jako Hřebčín, tak potřebují zase přece jenom se dostávat ještě více do světa, aby na ně byla více upřená pozornost. Takže já bych předala slovo asi panu náměstkovi a budu všechny hezky uvítat. Takže tady máme ještě židličku, ale jsou tak ani tak ještě jednou dobrý den, děkuji za slovo paní starostce za milý úvod. A já se tady pasuju do role moderátora dnešní besedy, kdy jsem si dovolil pozvat významné hosty, jak říkala paní starostka. Mám tady takový malý tahák s jmény lidí, kteří dorazili. Pana ředitele Hřebčína Macha všichni znáte, takže už ho představovat nebudu. Z ministerstva zemědělství dorazil vrchní ředitel správní sekce pan doktor Georgiev, čím ho tady vítám. Z ministerstva kultury ředitel odboru památkové péče pan magistr Vajčák. Dobrý den. Z generálního ředitelství Národního památkového ústavu paní architektka Pučová. Dobrý večer nebo dobrý den. A z územního odborného pracoviště Národního památkového ústavu paní architektka Racková a její kolegyně paní inženýrka Veselovská. Já jsem moc rád, že jsme se tady sešli a navázali na první jednání, které proběhlo 4. března letošního roku, jestli si to pamatuju dobře, ten termín, kdy jsme nastartovali besedu o tom, co nás čeká a nemine, jak Hřebčín, tak i obec a zastupitele a všechny občany obce Kladruby nad Labem. Jde nám o to, že tady existuje možnost zapsat kulturní krajinu Hřebčína na seznam kulturního a přírodního dědictví UNESCO a k tomu slouží věci, které jsou nezbytné k tomu, nebo jsou vhodné, aby byly vyhlášeny. Mluvím o opatření obecné povahy ze strany Ministerstva kultury a to je takzvaná krajinná památková zóna. A proto jsou tady hosté, kteří by o tomto měli pohovořit na úvod, seznámit s tím, čeho se taková krajinná památková zóna týká a potom bychom asi hovořili nebo odpovídali tady kolegové z Prahy a z Pardubic ze zainteresovaných institucí na vaše dotazy. Já bych teďka poprosil ještě pana ředitele Machka, aby na úvod řekl pár slov a potom bych požádal pana ředitele Vajčnera z Ministerstva kultury. Tak děkuju ještě jednou všem. Hezký večer. My tady všichni budeme děkovat za to, že tady můžeme být a že jsme dostali prostor vám ty věci nějakým způsobem přiblížit a vysvětlit, takže fakt jako za to děkujeme. Předpokládám, a asi už o tom byla tady někdy v minulosti řeč, že víte teda, že kulturní krajina Hřebčína v Kladrubech nad Labem je od roku 2007 na takzvaném indikativním seznamu UNESCO, s tím, že to je takový předběžný seznam a členské státy tím nějakým způsobem deklarují, že v budoucnu této památky mají v úmyslu si podat oficiální žádost. My samozřejmě tuto ambici máme, patří to mezi naše, dá se říci, hlavní cíle. Víte, že samozřejmě, že tady v současné době realizujeme projekt, který se jmenuje Obnova součástí Národní kulturní památky Hřebčín v Kladrubech nad Labem. Asi nemá cenu teď, abych tady o tom nějak dlouze povídal. Víte, že ten projekt
měl prvně termín dokončení, tím myslím teda ta stavební část, tak měl termín dokončení konec roku 2014. Nicméně se podařilo ten termín prodloužit s tím, že ta stavební část by měla být hotová do konce září tohoto roku. Je mi jasné, že s realizací tohoto projektu je spojen i určitý zvýšený ruch zde v Kladrubech, co se týká, já nevím, ježdění nákladních aut a tak dále. To samozřejmě není předmětem tady toho dnešního jednání nebo povídání, nicméně je mi jasné, že tento ruch tady ani není příjemný některým občanům, zvláště který bydlí blízko Hřebčína, koukám se na Vaška Čermáka, který je teda přímo u nás, takže toho se to především týká. Mluvím jenom o tom proto, že prostě jakákoliv stavba se bez tohoto nějakého zvýšeného ruchu neobejde, takže se za to nějakým způsobem omlouváme, ale doufáme, že teda se nám podaří vše ukončit do řádného termínu a že by už příští rok teda měl být od toho nějakým způsobem klid, i když Vašek Čermák zase hrozí, že budeme bourat parlament někdy budoucnu a tak dále a že se toho nezbaví. Což je pravda. Tak a jedním z těch kroků k tomu našemu cíli, jak už tady řekl kolega, je teda vyhlášení krajinné památkové zóny, což je takový ten nejbližší krok. No a k tomu všemu ale si nevystačíme sami, protože tím, že samozřejmě ten Hřebčín neexistuje na světě sám osamocen, ale je zasazen do nějaký krajiny a je součástí obce Kladruby nad Labem, s tím, že v okolí jsou zase další obce, tak samozřejmě to není problém, který by se týkal jenom nás jako Národního Hřebčína, ale týká se samozřejmě i okolí a vás jako občanů. A aby jsme mohli těch cílů dosáhnout, tak my potřebujeme to, aby jsme byli na jedné lodi. Potřebujeme prostě k tomu vás. Protože samozřejmě, když vy nebudete chápat nás a když nebudete vědět, proč to děláme a co děláme, a budete samozřejmě na nás koukat trošku podezíravě, tak samozřejmě toho cíle pak dosáhnout nemusíme a my zase samozřejmě nechceme tady prosazovat něco za každou cenu s tím, že to pak bude takzvané nechtěné dítě. My samozřejmě ve vztahu k památce UNESCO jsme nováčci, samozřejmě tak různě jsme sondovali, jak to bylo v minulosti u jiných památek a samozřejmě bylo to, nebo já nemůžu teď mluvit tady kolegové, mají s tím o mnoho větší zkušenosti, já žádný nemám. Tak ale u každé to bylo jinak, někde to šlo jak nůž po másle, někde z toho občané také měli obavy, co se bude dít, co s tím bude spojeno a tak dále. Ale co jsme takhle vyzvěděli, tak se pak ty případné obavy pak se rozplynuly, jednak tím, že se ty věci vysvětlily, anebo pak samozřejmě, když ta památka už se na ten prestižní seznam dostala, tak často nebo ve většině případů ty občané zjistili, že to není něco, čeho by se měli bát nebo co by mělo nějakým způsobem ohrožovat. Takže samozřejmě tato setkání jsou o to, aby jsme si ty věci vysvětlovali, především teda z naší strany a případně i proto, abyste se mohli samozřejmě nás ptát, jednak co se týká tohoto tématu, případně dalších témat, která se týkají Národního Hřebčína. Tak a já se předám slovo teda našemu moderátoru. Tak děkuji za úvodní slovo panu řediteli. Já bych chtěl jenom říct nebo doplnit pana ředitele, že dávno pryč jsou doby, kdy se dělaly věci ve stylu o nás bez nás. To jste si myslím uvědomili už na posledním jednání zastupitelstva, kdy jsme nastartovali skutečně tu spolupráci s obcí, s občany, Kladrub nad Labem a jelikož ta krajinná památková zóna se netýká jenom obce Kladrub nad Labem, tak plánujeme do budoucna i další jednání, i za účastí zástupců okolních obcí a jejich občanů. A z toho důvodu opravdu chceme spolupracovat na vyhlášení krajinné památkové zóny jako takzvaného nárazníkového pásu pro samotné vyhlášení památky UNESCO, to znamená kulturní krajiny Národní Hřebčína Kladruby nad Labem. Já bych teďka předal slovo panu řediteli Weichnerovi, který by nám v krátkosti na úvod řekl, čeho se vlastně zřízení krajinné památkové zóny týká, jaké jsou procesy a podobně. A pak bychom asi naši hosté jednotliví by mohli doplnit v těch informacích a pak bychom asi hovořili, no, čekali jsme ale s rukou a snažili se zodpovídat dotazy. Já bych mezi tím tady i promítl mapku, kterých lokalit se ta krajinná památková zóna týká, abyste měli představu,
o rozsahu té krajinné památkové zóny. Takže poprosím pana ředitele, předám vám to slovo. Děkuji, vážená paní starostko, vážení zastupitelé, vážení hosté. Já jsem přijel a my všichni, abychom zodpověděli vaše dotazy, ale využiju tady toto svého úvodního slova k tomu, abych některé věci, doufám, buď uvedl na pravou míru, nebo třeba poskytnout informaci novou. Bylo tady řečeno, že se setkáváme za účelem vyhlášení památkové zóny krajinného typu a současně tedy jakéhosi koketování s památkou světového dědictví. Ono to tak úplně není, protože to jsou dvě naprosto rozdílné věci, které sice mají mnoho společného, ale přece jenom je potřeba je oddělit. Ta první základní věc je, že Ministerstvo kultury ve spolupráci s Národním památkovým ústavem v rámci své činnosti, protože k tomu má zmocnění v památkovém zákoně, k památkovým zónám, konkrétně v paragrafu 6, tak vlastně monitoruje území, jsme vázáni i nějakými mezinárodními úmluvami a vlastně území České republiky je monitorováno. A čas od času dojde k vyhlášení památkové zóny nebo památkové rezervace. Bez ohledu na to, jaké jsou s tím územím potom úmysly. Takže to bych potřeboval, aby jsme chápali trošičku odděleně. Na druhou stranu tady musím svým předřečníkům dát za pravdu, že pokud by vznikla nějaká aktivita za účelem vyhlášení tady této kulturní krajiny nebo zapsání na seznam světového dědictví, tak to vyžaduje jakési jádrové území a jakési nárazníkové pásmo a tady bychom potom tu památkovou zónu prostě potřebovali. Ale je to věc, která se musí udělit. Takže to je tady tato záležitost. Co se týká opatření obecné povahy, jak už jsem říkal, zmocnění tedy v paragrafu 6 památkového zákona, to je 2087, co se týká procesu, tak to je správní řád. Všechno naše řízení jsou ovládány správním řádem za zákonem 500/2004. Část 6, paragrafy 171 a dále hovoří o tom, jak se vyhlašuje takové opatření obecné povahy. A nakonec obec Kladruby jako taková byla obeslána vlastně návrhem toho znění opatření obecné povahy, nebo nejenom obec Kladruby, ale obec všech, kterých se to týká, a mohly být uplatněny námitky a připomínky. To je věc, která determinuje to, že každý, kdo zde má nějaký zájem anebo nějaké právo může být omezeno, nejvíc je to vlastnické právo, tak tady má možnost nějakým způsobem hájit. Co se týče památky UNESCO, to je věc asi na trošičku delší vyprávění. Tady bych spíš přece dal přednost nějakým dotazům. Jenom velmi stručně, co už jsem říkal i kolegům na Ministerstvu zemědělství i tady, a to je to nejzákladnější. Ministerstvo kultury jako takové, protože opět má zmocnění z hlediska zahraničně politického, to může být jenom Ministerstvo kultury, jak si komunikovat s příslušnými orgány UNESCO, tak může přistoupit k tady této aktivitě pouze za předpokladu, že bude zaručeno to, že bude udržena ta hodnota světové památky. On se tomu obecně říká Outstanding Universal Value, což je výjimečná světová hodnota, a musí být, ty orgány, které to potom vyhlašují, tak musí být ujištěny o tom, že všichni významní hráči, nejde tady při veškeré úctě k jednotlivému občanovi, ale to bychom se asi nedohodli nikde, ale všichni významní hráči musí zaručit to, že ta významná světová hodnota, nebo ta nejvýznamnější, bude zaručena. To je možná i ten důvod, proč jsou nějaká jednání s Hřebčínem, s ministerstvem zemědělství, protože v zásadě, pokud to řeknu velmi, velmi natvrdo, omlouvám se za to, ale tak to prostě je správní řízení o vyhlášení opatření obecné povahy nějak dopadne. To je prostě procesní záležitost, a buď vyhlášena bude nebo nebude.
tak jak jsou třeba i správní řízení. U vyhlášení památky UNESCO tomu tak není. Ten proces je naprosto jiný a nedá se počítat s tím, že by něco bylo vynucováno. Tolik asi na úvod, nevím, co bych dodal na úvod dál. Bude to naprosto základní informace, šlo mi o to hlavně říci, že musíme oddělovat ty dvě věci mezi sebou a jsme připraveni skutečně odpovídat na vaše dotazy nebo nějaké parciální záležitosti podat hlubší informaci, ale musíme být přesvědčeni o tom, že prostě vás to zajímá. Děkuji. Já děkuji panu řediteli za úvodní slova. Zeptám se paní architektky Kučové, jestli by doplnila pana ředitele. Tak ještě jednou vás zdravím. Já jsem zvyklá hovořit i dlouho, ale zase vím, že už vaše schůze trvá delší dobu, tak když tak mě utněte, kdyby šlo do velkých detailů. Každopádně já mám v Národním památkovém ústavu v Praze na starostu komunikace s Pařížím a s těmi případnými experty a tuto práci dělám 11. rokem. Takže už jsem měla příležitost pokoušet se nebo i úspěšně dotáhnout některé naše nominace do vítězného konce, ale také jsem byla účastna řady projektů, které se nepovedly, zejména z těch důvodů, že tam byly nějaké formální nedostatky. A protože samozřejmě mojí povinností je sledovat i, jak se seznam světového dědictví vyvíjí a jakým způsobem jiné státy ty památky připravují, tak se snažíme v maximální míře předcházet tomu zklamání, kdy z nějakých formálních důvodů se ten proces nedaří. Kromě toho, já jsem tady inženýr, architekt, krajinář, takže kromě toho, tohle téma mě hodně zajímá právě proto, že jak jsem se měla možnost seznámit se zdejší krajinou, s Hřebčínem jako takovým, jsem členkou dozorčí rady Hřebčína od roku 2008, takže nejsem nějaký exot, kdo by sem přijel poprvé. Mám to tady nachozené, prochozené a o hodnotách té kulturní krajiny jako širšího prostředí toho Hřebčína jsem přesvědčená, protože pokud si projdeme nebo projedeme, nebo bychom si mohli proletět tu krajinu Polabí s těmi meandry, které byly dílčím způsobem narovnány vlastně na konci 19. a 20. století, tak v málo místech, možná blíže ke Kolínu nebo ještě kousek Pardubicím, ale v málo místech ta krajina je tak zajímavá, vlastně není to čistě lužní krajina, je to krajina s těmi meandry, s těmi vodotečemi. V části toho Hřebčína, který jako erární císařský majetek byl postupně strukturován těmi stromořadími do takové velice zajímavé struktury, která doplnila tu barokní kompozici toho trojzubce. To je věc, na kterou teda můžeme být pyšní a chtěli bychom ji vlastně sdílet s tou veřejností celého světa a jako něco zajímavého do seznamu světového dědictví to nabídnout. Vrátím se zase na ten začátek. Hřebčín sám o sobě, kdyby šel do té nominace jako ty stájové areály plus teda ta část krajiny organizované, která patří státu a je spravována Národním Hřebčínem, tak tohle téma by tady určitě úspěšné nebylo. I když to možná zní krutě, tak ta zkušenost těch projednávání s experty a i s těmi organizátory tohle tématu je taková, že skutečně i zkušeností od roku 1972, kdy byla podepsána úmluva o ochraně světového dědictví, tak zkušenost je taková, že řada států nebo lokalit by chtěla být tou památkou, ale potom, když toho cíle dosáhnou, tak se tam mohou dít věci, které nelze ovlivnit, dokud v tom místě neexistuje ještě nějaký právní režim. Samozřejmě států, které seznam světového dědictví spolu vytváří, je aktuálně 196. Položek na seznamu je aktuálně 1007. Zdaleka ne každý ten stát, který by chtěl, byl někdy úspěšný. Česká republika má památek na seznam světového dědictví 12. A proto je na nás nahlíženo za prvé na stát, který už má relativně dost a proto mnohem
detailněji se posuzuje to, co bychom ještě do seznamu dostat chtěli. Dále se na nás nahlíží jako stát civilizované části Evropy, která má stabilizované právní prostředí, které by mělo být schopno garantovat, že to nejširší okolí té památky má nějaké garance nad rámec třeba územního plánu. Zase při vší úctě územní plány se poměrně rychle mění, ale některé právní režimy založené zákony jsou stabilnější. Máme to třeba v Praze, která je památkovou rezervací od roku 71. Ochranné pásmo bylo vyhlášeno 1981 a jedině na základě toho stabilnějšího právního prostředí se třeba daří některé projekty regulovat nebo konzultovat. Řada památek světového dědictví v minulých letech, zejména v 90. letech 20. století, když jsme je navrhovali, tak měla tu výhodu, že už na tom území nějaká spojitá ochrana byla. Pokud se podíváme do zdejšího regionu, třeba zámek Litomyšli je dlouhodobou součástí památkové rezervace, která vlastně tvoří tu nárazníkovou zónu té světové památky. Obdobně jsou nejštětější Trojice v Olomouci, který původně byl nominován v rozsahu celé národní kulturní památky, což je sloup a série barokních kašen, je obalen v uvozovkách městskou památkovou rezervací, která tam existuje už od 50. let 20. století. Čili vždycky je výhodou a věrohodným nástrojem budoucnosti tedy té památky, když leží v nějakém spojitém území, které požívá také právní ochranu, když jde o kulturní statek, tak samozřejmě založeno někde v rezortu Ministerstva kultury. Kdybychom navrhovali přírodní památku, tak zase primárně nástroji rezortu Ministerstva životního prostředí. Všichni víme, že v České republice je řada právních nástrojů, které se různě prolínají. Občanům vlastníků někdy přijde, že je přeregulováno nebo že ty režimy se přikrývají, ale když jsme si dělali takovou analýzu, co vlastně tady v území, v okolí Řepčína platí nebo je aplikovatelné, tak samozřejmě kromě vodního zákona, lesního zákona, zákona o zemědělství a tom všem, nejsou vlastně funkční žádné právní nástroje, které by garantovaly péči o tu kulturní krajinu jako celek. A teď zase zpátky k těm trendům. UNESCO, které v minulých desetiletích zapisovalo rádo, protože to je i jednodušší z hlediska monitoringu nebo i dokumentace jednotlivé památky, tak se znalo, že mnohem zajímavější pro tu veřejnost, jak pro ty obyvatele v místě žijící, ale tak i z hlediska nějaké návštěvnické atraktivity, když to území je relativně větší, protože zaprvé se tam může dohlédnout na pohledové vazby, horizonty, rozvoj takový, který by nepřelišoval tradiční zástavbu. Hledají se právní nástroje, když je třeba potřeba regenerovat dřevinou zeleň, v našem případě třeba i zvýšený dohled bude potřeba pro hlídání vodního režimu, který zavlažuje zdejší pastviny. Čili to všechno by ta potenciální krajinná památková zóna chtěla obsáhnout právě proto, aby ten celostní pohled na tu kvalitu zdejší krajiny, která vlastně se stala základem kvalitou Řepčína, který bez kvalitního mikroklimatu toho lesa od severu a severovýchodu, severozápadu nebo toho melioračního systému, který je závislý jak na Opatovickém kanálu, tak na Kladrubském kanálu, který se od něj odpojuje, tak samozřejmě na těch věcech, které tu krajinu spolu vytvářejí, a ta krajina sama o sobě je i vysoce estetická. Takže možná někdo z vás, že my jsme tady tu panělovou jízdu měli v roce 2009, relativně dávno, kde já jsem měla k tomu i takovou poměrně obsahovou prezentaci s fotografiemi těch některých Řepčínů v Evropě, tak dneska jsme tady s určitým odstupem, ale odstoupili jsme od myšlenky vytváření ochranného pásma toho Řepčína, které by vlastně potenciálně také mohlo stačit, ale já za sebe musím říct, že by to bylo škodou pro tuhletu krajinu, kterou určitě všichni znáte, protože se v ní pohybujete často, mnohem častěji než já. A jsou tady takové kvality, které v naší poměrně geomorfologicky pestré republice jsou jedinečné, protože to Kladrubské Polabí,
zase my jsme poměrně dlouho vymýšleli ten název, aby byl hezký, aby nebyl dlouhý, aby v něm bylo to slovo Kladruby, protože to je to srdce, vaše obec, a aby to vyjadřovalo, že to je území, které váže na tu zajímavou krajinu těch polomrtvých a živých vodotečí a to všechno, co s Hřebčínem souvisí, a už teda začíná končit úplně expoze. Takže my se domníváme, že tato krajina si skutečně zaslouží ochranu, a jak říkal pan ředitel Weichner, bez ohledu na to, jestli se to UNESCO podaří nebo nepodaří, protože tam, a to ještě patří teda do mého úvodního expoze, tady vůbec není řečeno, že se to jako podaří, protože my musíme udělat všechno pro to, aby ta dokumentace byla podle pravidel komplexní, aby zahrnovala všechno, co tam patří. Budeme teď konečně opravený Hřebčín ještě fotografovat, když bude všechno nové, pěkné. Doufám, že to stihneme teď, když ty zelené lístečky začnou na těch stromech rašit, abychom přesvědčili, že ta kvalita je skutečně nadnárodní, mimořádné hodnoty, něco, co v takovém velkém rozsahu a kvalitě a mnohosti těch stájových areálů nikde není. A pokud máme tedy v barvách České republiky tohle obhajovat, tak si zatím chceme stát, že to je skutečně celostně pojaté a kvalitně připravené, protože já jsem byla právě účastná těch jednání, kdy pak přijede expert a řekne, proč tohle tam nemáte, proč ty sochy, proč ty vrata, proč to všechno, co patří k historii toho Hřebčína a patří to tam a v té dokumentaci, v té části historie musíme napsat, proč to není vlastně chráněno nějakým způsobem. Takže i to je důvod, proč jsme připravili nebo přistoupili k tomu nápadu, který zde padl v průběhu přípravy management plánu, tak proč to téma krajinné památkové zóny podporujeme. Tak se. Já děkuji za úvodní slovo paní architektce Kučové. A já se musím zeptat na to, jestli tady je nějaká paralela třeba s Lednicko-Baltickým areálem. Jestli ta krajina kulturní tady má takové hodnoty, že bychom se mohli srovnávat s tímto areálem, který už UNESCO je. To je to trochu jiné kartáře. Tak, kdyby to je vyzvaná odpověď. Ale pravdivá. To, jestli ty hodnoty jsou nebo nejsou, tak se teprve bude jednat, ale v zásadě nemáme ani vyhledávací studii, takže v tu chvíli je to, nemyslím to teď zlé, ale jakoby hodně předčasná otázka, to je tady tato záležitost. Ale co se týká Lednicko-Baltického areálu, tak tam je ta krajina komponována jinak a z jiných důvodů, mezi tedy jaksi dvěmi protivodními zámky a tak dále. A tady je to prostě všechno kolem Hřebčína zase z jiných důvodů. Takže není krajina jako krajina. to je první věc. A druhá věc, to, jestli tady tato hodnota obstojí nebo neobstojí, nejdříve si pojďme udělat ty základní věci, které udělat musíme, a potom se uvidí, jakou vlastně tu hodnotu skutečně má nebo by mohla mít. Vždycky je to o tom dokazování, ale rozhodně, jak tady říkala ve svém obsáhlém expoze paní kolegyně Kučová, tak nelze říci, že by tady ta krajina byla nehodnotná, to v žádném případě prostě říct nelze. Děkuji za odpověď. Já bych poprosil ještě paní architektku Radskovou, jestli by nám mohla říct náhled na tohoto problematiku ze strany památkového ústavu z územního pracoviště v Pardubicích, jak pro ně je ta krajina tady hodnotná a vůbec, jestli něco podobného se v Pardubickém kraji nachází. Takže já bych možná začala z trošku jiné strany, než zaznívá dotaz, ale já bych tady navázala ještě na paní architektku Kučovou. Její úloha je přitom, když se nové statky vydají na seznam světového dědictví. Já mám a na pracovišti v Pardubicích tu úlohu, že když už je nějaký statek zapsán, tak potom pravidelně píšu zprávy, jakož pro ministerstvo kultury, tak vždycky jednou za 6 let přímo do Paříže. Takže vidím nějaký vývoj v tom, jakých věcí se Centrum světového dědictví všímá, podle jakého klíče se také ty nové statky prohlašují. Takové nové trendy, které se na seznamu světového dědictví objevují, tak to jsou dva. Jednak je to místní komunita, to, jakým způsobem se staví k tomu statku, a potom je to management. Tady, pokud se řekne krajinná památková zóna, tak je tam to slovo památka.
což ve většině z nás asi vyvolá představu něčeho zmraženého v čase. Ale tady ta představa se poslední dobu celkem radikálně mění, protože památka není to, jak nějaká věc vypadá, ale to, jak se o ní dále staráme. To je právě ten management a to je ta souvislost s místní komunitou. To je právě to, kde se tady i teď setkáváme a je to jedna ze součástí toho procesu právě i návrhu té krajinné památkové zóny. Tak teďka bych odpověděla konečně na položený dotaz. Tady už byl dříve jeden návrh, který se zabýval prohlášením části Polabské krajiny. Ten návrh tak ten byl tehdy opravdu velmi megalomanský, ale v podstatě tam šlo o tu stejnou věc. Měla to být opravdu krajina odsud až po Kunětickou horu, ale prostě šlo o stejný krajiny. Ten návrh tak ten byl opravdu příliš rozsáhlý, neměl žádnou reálnou šanci na úspěch, i když z odborného hlediska samozřejmě byl velmi zajímavý, ale tady se nám právě nabízí ta možnost spojit ty hodnoty, které byly tehdy popsány v tomto předchozím návrhu, také spojit tady s tou národní kulturní památkou a případně s tou potenciální památkou světového dědictví, což je to, co bych tady právě chtěla vypíchnout v Pardubickém kraji. Já děkuji za úvodní slovo, ještě poprosím paní Veselovskou, jestli má nějaké doplňující informace, které tady nezazněly. Já se spíš pozici, že tuto krajinnou památkovou zónu budu řešit, až eventuálně bude vyhlášena. Takže vy jste styčná osoba, až tady skutečně ta krajinná památková zóna bude. Dobře, já bych byl rád, kdybyste si teďka připravili dotazy na hosty, aby jsme... A poprosím teda našeho zřizovatele. Omlouvám se teda, ještě bych teda poprosil pana vrchního ředitele, doktora Georgieva, který by nám k této problematice jako zástupce zřizovatele strany ministerstva zemědělství poskytl pár informací a já mezi tím nainstaluju flashkartu, aby jsme viděli, které lokality se to týká. A minutku pro Alexandru. To pak nechám asi na paní starostce, takže... Poprosím pana doktora, pana ředitele. Tak. Já jsem pan náměstku, on pan náměstek mě vyzýval už na začátku, já jsem si říkal z důvodu procesní ekonomie, že tady nebudu zdržovat nějakými rozsáhlými úvodními projevy. Takže samozřejmě ministerstvo zemědělství k tomu přistupuje s vědomím odpovědnosti zřizovatele státního podniku a teda pardon, státní příspěvkové organizace. S tím, že pro nás je toto samozřejmě také prioritou ve spolupráci s ministerstvem kultury, jsme stáli i zatím, aby byla zřízena odborná pracovní skupina, která se tou záležitostí budoucího zápisu, perspektivního zápisu státní příspěvkové organizace k Labrubě nad Labem, respektive toho Hřebčína národního na list UNESCO zabývá. My jsme si vědomi toho, že pokud to má být skutečně něco, co má šanci na úspěch, tak to není pouze ta stavba, která tady je. Je to samozřejmě ta krajina, která ji odklopuje, jsou to koně, ale především je to ta místní komunita. Já jsem přesvědčen o tom, že pokud má být skutečně, má dojít k tomu, že dojde k zápisu na listinu UNESCO, tak se to nemůže stát jenom proto, že to chce zřizovatel nebo ministerstvo kultury nebo management podniku, ale musí to chtít samotní občané, kteří zde jsou. Já se dokonce domnívám, že to vyhlášení či té formy ochrany té krajiny a následně zápis na listinu UNESCO je něco, co je v bytostném zájmu té obce, protože ta ochrana vlastně přináší ochranu i vám. Nepochybně po té, co bude ta rekonstrukce dokončena, tak lze čekat zájem, velký zájem turistů a nejenom turistů, ale i investorů. A já si myslím, že i hodnota nemovitostí v této krajině poroste. A jistě v zájmu ochrany vás všech, co zde žijete, aby zde nepřišli nějaký developeři a nechtěli tady stavět něco, co by prostě ten ráz té krajiny narušilo. Takže já jsem přesvědčen o tom, že ačkoliv někdy to bývá ze strany místních obyvatel vnímáno jako nějaký rušivý element, ta ochrana krajiny, tak já se spíše domnívám, že je to ochrana nejenom té krajiny, ale i lidí, co zde bydlí, aby sem prostě někdo nepřišel a nevyužil toho, že ta atraktivita té krajiny se domnívám bude stále růst. Čili domnívám se, že jak ta památková ochrana, tak ten zápis na listinu UNESCO je vlastně něco, co nejenom chrání tu památku jako stavbu a koně, ale především lidi, kteří zde žijí, protože jinak by to nemělo to vyhlášení památkové zóny vůbec smysl. Takže děkuju tolik z mé strany na úvod pár slov. Já děkuju panu vrchnímu řediteli, omlouvám se za malé foupa, že jsem ho opomenul. A poprosím
Máme tady ještě vzácného hosta ze Spolkové republiky Německo, paní Alexandru Lotz, a poprosím ji o pár slov. Could you tell us a few words in this meeting, please? Děkuji. So, how about my Czech? Ich denke, ich spreche vielleicht Deutsch. Alexandra, budu německy, já se pokusím překládat, nebo jestli někdo by chtěl teda mě doplnit, já se omlouvám, že to asi nebude úplně třeba tak. So Lenka übersetzt vielleicht netterweise ein bisschen. Ich möchte gar nicht mehr so viel sagen, weil schon so viel besprochen worden ist. Nechce tolik říct, protože už jako bylo hodně řečeno. Ein paar Worte zu mir. Ich habe UNESCO Welterbe Management studiert. Alexandra Lotz-Čímo studovala záležitosti týkající se UNESCO, kulturní dědictví. Und bin eigentlich Architektin für historische Bausubstanz. A je teda architektkou pro historické stavební systémy. Ja. Und schon mein ganzes Leben mit Pferden verbunden. A celý život mám spojený s koňmi. Und deswegen sind die Gestüte ganz besondere Orte für mich. Proto jsou pro mě Hřebšíny velmi výjimečnými místy pro mě. Ich erforsche seit 15 Jahren europäische Staatsgestüte, das ist mein Forschungsgebiet. Vlastně již 15 let, tak se zaobírá evropskými hřebčíny, to je vlastně takový jako studijní a výzkumný prostor. Und viele von Ihnen haben mich bestimmt oft gesehen in Kladruby in den letzten Monaten. Že určitě v posledních měsících jste Alexandru Lotz už v Kladrubech viděli, koneckonců několik let sem jezdí. Weil ich natürlich die Entwicklung hier mit sehr großem Interesse verfolge. S velkým zájmem ten vývoj tady v Kladrubech zajímá se o něj. Und auch meine Hilfe angeboten habe für diesen Weg in Richtung Welterbe, der natürlich nicht ganz einfach ist, aber ich glaube, es gibt ganz großes Potenzial und da möchte ich gerne mithelfen. A nabídla také svou pomoc v této oblasti, právě v oblasti teda UNESCO a Hřebčína, který tam teda kráčí a ráda pomohla. Takže to je tak všechno. Jenom bych ještě řekla, že vlastně Alexandra je tajemnicí evropských asociace státní evropských řepčínů. Takže Alexandra organizuje velká setkání ředitelů řepčínů. Pan ředitel Machek příštím týdnu pojede do Polska na setkání právě ředitelů evropských řepčínů, takže mám o tom přehled. Tak prosím. Tak děkuji. Já bych chtěl teda říct, zde vidíte na této mapce návrh území krajinné památkové zóny Kladruské Polabí. Červeně vyznačené plochy jsou současnou národní kulturní památkou a tu modře čerchovanou čáru vidíte návrh krajinné památkové zóny. Týká se to katastru území obcí Břehy, Hlavečník, Kladruby nad Labem, Komárov u Přelouče, Kolesa, Labětín, Labské Chrčice, Přelouč, Řečany nad Labem, Selmice, Semín, Sopřeč, Strašov a Trnávka. Teďka bych asi dal slovo, nevím, jestli paní architektce Kučové, která by k tomu řekla své. Dobře, tak já se pokusím stručně, ale jak vidíte, těch obcí dotčených je relativně hodně. Mělo to poměrně dlouhý vývoj, protože měli byste vědět, že veškerá památková území se musí navrhovat tak, aby vedla po nějakých spojených garantovaných hranicích, samozřejmě katastrálních parcelách, a aby byla srozumitelná. Takže první relativně odvážný návrh byl na jihu vést to tím koridorem železnice, který je jednoznačně stabilizovaný, ale tam jsme si uvědomili ten velký zápřah na správní řízení, na občany v těch obcích, které vlastně v těchto vesnicích žijí. Takže další cesta byla vypreparovat toho území maximum těch obcí tak, aby ta zastavěná území nebo území plánovaná v územních plánech budoucí zástavby byla eliminována s tím, a to bych měla předsadit před závorku, krajinná památková zóna není stavební uzávěr. To se nám někdy jako podsouvá, že se to zmrazí, budou skanzeny a všechny tyhle ty obavy jsme mnohokrát vypořádávali. Krajinná památková zóna
podle památkového zákona je vlastně možností, příležitostí, aby památková péče konzultovala záměry v daném území. Tam není řečeno, jestli výsledek je pozitivní, negativní, ale abychom vůbec mohli posuzovat územní plán, sledovat, co se v tom území děje a v řadě případů skutečně pomoci zabránit tam, kde třeba i místním na to nestačí síly. Takže snažili jsme se teda na tom jihu, jak vidíte, maximálně vypreparovat ta území zastavěná. Směrem s východním, samozřejmě logicky v tom území je celá obec Kladruby, protože ani nelze jinak, když s tím Řepčínem tak úzce souvisí, na Humnech probíhá ten již zmíněný Kladrubský náhon, který se odpojuje od Opatovického kanálu vlastně v severní části Semína. A v té jeho východní části jsou právě ty meandry řeky Labe s těmi velice zajímavými doprovodnými dřevinami. Od severu a severovýchodu, logicky, protože je to historický lesní masív, tak to mikroklima Křepčína chrání ten les jako takový a tam zase památková péče tam nebude dělat, ani tam nebude těžit, ani tam nebude hovořit lesákům do ničeho jiného, než jsou lesní hospodářské plány, protože tím budeme tou památkovou zónou zmocnění do těch decení nějakým způsobem pravidelně vstupovat, což v současné době asi ani nevíte, nemůžeme. Prostě nám to dává nástroj právní, abychom se v nějakém procesu změn s těmi orgány státní správy a s těmi vlastníky mohli domlouvat, co je nebo není hrozbou pro ty hodnoty, které se v tom území nachází. Když se posuneme na tom severu, tak samozřejmě logické bylo tam dát celý ten masiv lesa, tam u Hlavečníku, už vlastně, abychom získali alespoň nějaké to ochranné území, tu krajinu, která s tím souvisí, tak ten les dobíhá vlastně až k hranici katastru Hlavečníka. Mohla bych ještě jít úplně do detailu, třeba tady v té jižní části, jak je Trnávka a ty odkaliště a ty všechny negativní části, tak to jsme zase eliminovali, tam jsme šli až vlastně k hranici řeky, tam pak je to přístaviště, čili mohla bych mluvit o tom hodně detailně, ale věřte tomu, že je to výsledek mnoha pochůzek přímo v tom terénu, sledování těch pohledových vazeb, kde ještě je důležité, abychom nějakým způsobem v tom budoucím procesu nakládání s územím se dostali do těch konzultačních možností, které v současné době máme jenom v ploše národní kulturní památky. Takže může to někomu připadat malé, někomu to může připadat velké. Jak říkala kolegyně, původní teze toho Kladrubského pola by sahala vlastně podél těch meandrů až potom k těm částem té roviny, kde se potom zvěhá ten první krajinný masiv Kunitické hory s tím hradem. Takže samozřejmě je to co nejmenší, ale zase tak, abychom tomu mohli ještě říkat krajina, tak to zase nemůže být nějaká obalová čára, která jenom pospojuje Kladruby s tím Hřebčínem, to by bylo neodborné, nekvalitní, pod to bychom se tedy neradi podepisovali. Takže zase můžu ještě zodpovědět nějaké konkrétní dotazy, ale snažila jsem se nějak popsat, kudy šly ty myšlenky, když jsme to území vymezovali. Já děkuji za informaci, paní kolegyni. Mě napadá jedna otázka, respektive mě zaujalo to, že tyhle hranice nebyly určeny, jak se říká, od zeleného stolu, ale skutečně, že jste si to několikrát tu lokalitu procházeli, nebo spíš několik let procházeli a tohle je takový rozumný kompromis oproti tomu původnímu návrhu, o kterém tady mluvila paní architektka Racková. Já se zeptám, abych nastartoval tu diskuzi, protože asi zastupitelé i občané obce by rádi věděli, co to vůbec bude znamenat, když si budu chtít v rozvojové lokalitě obce Kladruby nad Labem postavit rodinný dům. Zakážete mi to? Budu tady moct stavět? Pokud ano, za jakých podmínek? Tak já se pokusím odpovědět. Předpokládáme tedy hypoteticky, že bude vyhlášena památková zóna v tomto rozsahu. A vidíte, že tady se vlastně nacházejí dva typy ochrany v tuto chvíli.
To je plošná ochrana památkové zóny a potom je to národní kulturní památka. Tady se nám dělí příslušnosti rozhodování úřadů, protože o obnově národní kulturní památky jako takové rozhoduje krajský úřad. O věcech spojených s, a já to potom přečtu, aby to bylo úplně celé, ale zkrátce se tomu říká obnova, nebo zásazích v památkové zóně, tak rozhoduje obec s rozšířenou působností. V případě zamýšlených, a teď čeho, co je regulováno, pokud někdo zamýšlí, a je to paragraf 14 odstavec 2, novostavbu, změnu stavby, terénní úpravy, umístění nebo odstranění zařízení, odstranění stavby, úpravu dřevin nebo udržovací práce na nemovitosti, tak si musí vyžádat závazné stanovisko, buď tedy, pokud je to ta zóna, tak obce s rozšířenou působností, pokud vadou NKP, tak kraje. To je první predikce. Druhá predikce je, že pokud jste se dívali na návrh té vyhlášky, tak tam jsou stanoveny nějaké podmínky a ty podmínky směřují do toho, aby to území si zachovalo svůj charakter. To znamená, že správní orgán, který bude rozhodovat, dejme tomu o umístění stavby v památkové zóně, tak bude zvažovat to, zda ta stavba nějakým způsobem naruší hodnoty krajinného rázu. Jinými slovy, pokud někdo bude chtít postavit elektrárnu, tím myslím jaksi vzdušnou nebo nějakou výškovou stavbu, třeba nějaký vysoký dům, tak mu to z největší pravděpodobností povoleno nebude. Pokud se bude jednat o utilitární rodinný domek, který bude nějak konceptně řešen jako ostatní domky a nebude zasahovat do konceptu krajiny, tak mu to s největší pravděpodobností povoleno bude. Ale já říkám povoleno, tady je potřeba zmínit jinou věc. My se pořád díváme na památkovou péči, ale tady existuje něco jako zákon číslo 183 z roku 2006 a to je stavební zákon. A všechny tady tyto procesy se pochopitelně dějí v procesu jaksi územní řízení a tak dále, to asi nemusím tady nikomu vysvětlovat. A památková péče se v tomto procesu uplatňuje jako jeden z těch, který dává závazné stanovisko. Nejčastěji závazné stanovisko podle paragrafu 149 správního řádu, o kterém se tady hovořil. To znamená, že je to závazné stanovisko do řízení před stavebním orgánem, který potom rozhoduje. To, že bychom vydávali samostatné závazné stanovisko, je v zásadě dneska už minimální počet. Takže sice jsem neodpověděl na vaši otázku úplně konkrétně, ale navázal bych na to, co tady říkal pan vrchní ředitel Georgie. A to je to, že ta krajina nebo to území rozhodně není konzervováno, ale chce se, aby byla zachována jeho tvář, jeho prostředí, jeho výraz. A znovu chci zopakovat to, že to není stavební uzávěra, nebo by nebylo, protože pořád žádné památky území nemáme. Není to žádná stavební uzávěra, není to konec všech stavebních činností. Je to zase na druhou stranu, buďme upřímní, o to jedno stanovisko správního orgánu navíc, to si zase řekněme, jo, které může být takové nebo makové. Poslední věc, kterou chci říct, správní orgány nemohou rozhodovat své volně. To znamená, že pokud by nějakým způsobem třeba se chovali i šikanózně, tak je to sice nepříjemné, ale pořád je vždycky dostatek opravných prostředků na to, aby se ta věc narovnala a já si nemohu vybavit a ani si nedokážu představit, že by v současné době někdo nepovolil nějaký zásah do území, který prostě nemá na jeho hodnoty vliv. To si naprosto nedokážu představit a neděje se to. Ať je památková péče demonizovaná v nějakých televizních novinách, jak chce, tak toto se neděje. Jo, pokud Národní památkový ústav vydává kolem 100 000 podkladů k různým zásahům a ve zprávách za rok jsou řešeny 2 nebo 3, tak to je prostě toto měřítko, kde jsou problémy. To znamená, že tady vám nechci mazat med kolem pusy, ale
prostě památková péče je správní orgán jako každý jiný a musí si své rozhodnutí nějak odpovědět. Takže to. Já děkuji za slova pana ředitele Weichnera. A jestli nechce nikdo z hostů doplnit, mě nezbývá než otevřít diskuzi. Proto jsme tady a rád bych, je to možná nestručně, ale vyzvu paní starostku, aby tu diskuzi načala, protože si myslím, že má plno dotazů a možná někteří mají obavu být první, tak jestli ona k tomu má nějaké otázky, tak prostě je svůj dispozici. Ne, já bych tomu jako všeobecně chtěla říct asi tolik, že určitě vstup do UNESCO na jakémkoliv místě je nesmírně významná záležitost. My jsme vlastně na tohleto téma s paní architektkou Kučovou komunikovali, když jsem teda měla na starosti Hřebčín a vlastně i tou dobou to bylo podepsáno, že vlastně kvapli budou kandidátem pro UNESCO. A samozřejmě, že když jsem teda ty záležitosti taky podepisovala, tak samozřejmě jsem si byla vědomá toho, že už jsme národní kulturní památka, že jako národní kulturní památka máme řadu povinností, že které teda musíme plnit a tak dále. A tak byla otázka, jestli jako to teda podepsat nebo nepodepsat. Na druhou stranu to UNESCO je opravdu něco tak významného, že by se teda asi opravdu to do toho mělo dojít. A je pravda, že ale jsem velmi vděčná za to, že jsme se takhle sešli a že si můžeme vlastně sdělit, co jsou ta pozitiva, ta negativa, co to pro nás přináší, jaké problémy zase samozřejmě třeba z toho můžeme také mít. Na druhou stranu se na to musíme podívat trošku z nadhledu, protože nejsme sami, kdo o to UNESCO usiluje. Je řada dalších Hřebčínů ve světě, které třeba o to také mají zájem. Takže teď jde spíš o to, aby ty záležitosti, které tady řešíme v Kladubech, aby nás třeba někdo nepředběhl. Něco takového. Takže bychom se na to měli opravdu dívat z toho globálního hlediska, abychom potom teda nebyli nějací v pořadí a oni nám řekli, jo, tak už tam máme zapsány jiné Hřebčíny a vy už jste teda přišli pozdě. Takže na druhou stranu bych řekla, že je to potřeba i taky řešit nějakou jako rychlejší formou. Koneckonců bylo to požádáno v roce 2006, ale musíme prostě to řešit tak, aby občané, kteří tady žijí, tak aby to přežili. Tak. Prosím. To není ani otázka, to je zkonstatování. Já děkuji za slova paní starostce a teďka skutečně otevírám diskusi a očekávám bez rukou. Tak. Vnímám to, jak to podáváte, že to na jednu stranu může být celkem zajímavý plus pro tu krajinu a pro obec a pro lidi, co tady žijí. Na druhou stranu z toho můžou vznikat nějaké obavy. První moje otázka je, co to znamená pro stávající stavby. Jsou tady nějaké typy rodinných domů, jsou tady nějaké bytovky, které tam určitě historicky asi úplně nezapadají. Co to znamená pro tyhle ty stavby z hlediska zákona? Z hlediska zákona to znamená to, že pokud by byly běžně udržovány a běžně opravovány, tak celkem nic. Pokud by nějaká bytovka chtěla být zvýšena dalších 12 pater, tak tam by nastal problém. Běžná údržba. Výměna oken, takový, to je ta běžná údržba. Výměna oken, já jsem spíš myslel běžnou údržbu, to znamená, jak si starat se o to, aby stavebně technický stav nechápral. Co se týká výměny oken, tak to je otázka zase nějakého individuálního správního rozhodnutí. Okna jako taková by měla minimálně být ta, co jsou tam nyní, ale nelze... Nyní nejsou zastavené. Já dopovím tu větu. Nelze si představovat to, že v případě krajinné památkové zóny bude základní hodnotou výměna oken. To znamená, nechci hovořit za orgán, který bude rozhodovat, nicméně on se bude muset řídit tím, co my jsme tady napsali, to jsou hlavní podmínky, když jsou na straně dvě, článek dvě, podmínky ochrany. A tady je při rozhodování o nové výstavbě, modernizaci objektů a přestavbě musí půdorysné a výškové uspořádání staveb, motové řešení objektů, členění fasád a použité materiály, to znamená okno, taky o tom hovořím, respektovat charakter a měřítko dochované zástavby, charakteristické pro obec, na níž území se památková zóna nachází.
to je ta základní premisa, kterou se bude potom muset řídit ten orgán, který rozhoduje. Tomuhle bych rozuměl, pokud ten dům má právě tu historickou hodnotu, co se budeme povídat, když jsem si vzal teda do kusy tu bytovku, to bych zrovna nečekal, že to je to, co tady chcem tak výrazně zakonzervovat. A jestli tam udělám lépe zateplené okna, asi snad není v rozporu potom s tím, to, co jste citoval. To je potom otázka, ono je to na dvě strany. Můžete tam udělat zateplená okna, která nevadí, a můžete ta zateplená okna udělat, ono se to lepší, tohle ukazuje na fasádě, můžete tam udělat nějakou fluoreskující oranžovou fasádu, tak to bys mi asi moc značení nebyla, nebo tam můžete udělat neutrální nějakou teplou pastelovou barvu, takže tam by asi problém nějaký nastal. Teď mi ještě tady kolegyně, nevím, jestli to chce říct sama paní Jirka Kučová, ale to si myslím, že běh na další trať nicméně existuje, já se to pokusím velmi rychle říct. Paragraf 6a památkového zákona hovoří o plánech ochrany. A teď se to pokusím trošičku odlehčit. Název toho paragrafu by měl být spíše plány neochrany, protože ten paragraf hovoří o tom, že krajský úřad právě pro tady tyto případy, které máme třeba v Poděbradech, kdy jsme museli vést tu hranici, takže jsme zasáhli kus prostě panelákového sídliště, tam prostě nebylo zbytí, tak může vyčlenit určitou část památkové zóny, kde se de facto ve předem stanovených případech nebude rozhodovat. Tam bude moderátor, nevím. Tak já ještě dám teda slovo dámě. Tak já bych se ještě teda jsem narazil na byty a já zase narazím na to tady vlastně v téhle oblasti. Je spousta firem, které podnikají v různém oboru. Jsou tady benzíny, jsou tady lidi, kteří mají plantáže, na nich mají stromečky vánoční, zase je uřežou, zasadějí nové. Ty firmy, některé mají haly, opravují tam auta nebo dělají jiné práce. Jakých se to dotkne, když budou chtít předělat halu, která je opravdu jakoby na montáž, na práci a to, tak... To je pořád to samé, jak tady říkám. Vy říkáte předělat halu, ale je otázka jak. Pokud prostě ta stará, já nevím, železná hala dosluhuje a udělá ve stejné hmotě, natře to stejnou barvou, tak já tady nechci hovořit za orgán památkové péče, který bude rozhodovat, ale tak nic nebrání tomu, aby to udělal a děje se to naprosto běžně. Pokud někdo bude chtít větrnou elektrárnu, jak jsem říkal, tak to problém bude, protože jistě chápete, že ten naruší ten krajinný ráz. To znamená, že pokud by sem někdo přišel s novým záměrem, že tady žádná větrná elektrárna není, s novým záměrem, že někde chce umístit takovéto zařízení, tak by s tím nepochybně problém byl. Stávající provozy, ale ty se nevymustí, jo. To prostě tak je. A ten princip je takový, že my to území hodnotíme jako celek a pochopitelně žijeme v 21. století. A to, že je tady benzinka, obchod a tady tyto věci, tak budeme za normální součást, je to prostě nějaký vývoj. Pokud by někde byla převaha nějakých rušivých elementů, tak bychom to za památkovou zónu prostě nevyhlásili. Jo, ale takhle. Často se setkávám s tím dotazem, kdy někdo říká, podívejte se, památková zóna, ale podívejte se na tu chalupu, ta je úplně nová, ale o tom to není. Skutečně se hodnotí to území jako celek, jako celkový koncept a pochopitelně, že v každém území máte novou stavbu, starou stavbu, středně starou a tak dále. Toto ne, jakoby pro nás není otázka, a to teď nemyslím zle, ale jakoby otázka k nějaké velké diskusi, protože ten stávající stav prostě je nějaký. Pochopitelně, pokud se zlepší třeba nějaká provokující barva, tak je to jenom dobře, ale není to o tom, že by okamžitě teda někdo musel být pohnán k tomu, že musí zrušit benzinovou pumpu. To prostě tak to toho nechodí. Já bych se možná přihlásila tady u těch hal a podobně, tak tam tím hlavním parametrem při rozhodování, tak tam je jednak samozřejmě výška, protože to mluví o tom, jak moc ta věc do krajiny zasáhne a také ten celkový objem. Tam pokud se jedná o nějaké provozovny, jako pokud si představím autodílnu a podobně, prostě věci, které nemají o moc větší objem než běžný rodinný dům, tak tam to samozřejmě problém není, ale teď se nám třeba stalo v Jablonem nad Orlicí takové původné malé městečko s městskou památkovou zónou a těsně za hranicí památkové zóny nám postavili halu, která je 25 metrů vysoká a 50 metrů dlouhá. Ale nově.
Nově. Ale je to mimo paní architekta Kušová, to nejde paní paní. Já už jenom teda technicky, protože chráněných památkových území v České republice máme 600, krajinných památkových zón aktuálně 24. Takže není to něco, co bychom na vás zkoušeli, abyste byli pokusní že králíky, tak to ještě říct. Další věc, a už to trošku opakujem, ale měli byste to vědět, protože určitě nemáte tu zkušenost přímou. Tam, kde je chráněné území, tak už jsou tam hodnoty v okamžiku, kdy se vyhlašovalo, protože jinak by se nevyhlašovalo. Takže památková péče nechodí dům od domu, aby vás nutila, abyste si přeměňovali okna nebo přebarvovali fasády nebo něco měnili. Ale v okamžiku, kdy se chystáte k nějaké větší akci, tak samozřejmě Národní památkový ústav je od toho, aby konzultoval optimální řešení. A samozřejmě tam, kde jde o významné stavby, které jsou kulturní památkou na daném území, tak i Ministerstvo kultury disponuje takovým drobnějším motivačním titulem, který pro krajinné památkové zóny na objekty, které určují její hodnoty, může dát i nějaký příspěvek, což v současné době vám nedá nikdo. Další věc je ta, že jak už zazněl plán ochrany, který by mohl být tady potom do budoucna zpracován z podnětu krajského úřadu nebo i vašeho podnětu, ten disponuje územně analytickými podklady ve větším detailu, tak když se dělá územní plán, tak podle vyhlášky k stavebnímu zákonu existuje nástroj územně analytických podkladů, kde se skutečně nad rámec kulturních památek vytipují ty historicky významné stavby, architektonicky cenné stavby, stavební dominanty, nějaké krajinné hodnoty, to všechno by se mohly zakreslit jako přímo to jádro a ty ostatní, kteří by nebyli ti vyvolení, tak by měli takzvanou výluku ze správního řízení nad rámec třeba změnu objemů. A už by nikdy třeba to památkovou péči ani nepotkali. Ale to je samozřejmě běh na dlouhou trať a jsem i ráda, že paní starostka tady zmínila to, a já jsem to říkala, že položit je tisíce domů a může se nám stát, že třeba už pro Evropu těch světových památek se nebude moc ani zapsat, protože ta konkurence je velká a zájem ve světě je taky velký a v uvozovkách se vykrádají ta témata. Myslím si, že je mojí povinností ještě vám říct, že seznam světového dědictví je vzorníkem, to není sbírka toho nejcennějšího, ale je to tematický vzorník. Tak jako my máme teďko arkádový renesanční zámek v Litomyšli, jako symbol arkádového evropského zámku, my už nemůžeme nikdy nominovat Bučovice nebo Velké Lusiny nebo něco, co je podobné. Takže pokud se na ten seznam dostane nějaký pěkný hřebčín s krajinným zázemím, tak my bychom už těžko dokladovali třeba, že ten náš je lepší, zajímavější, starší, výjimečnější. Takže i z tohohle důvodu je tady určitý, nechci říct spěch, ale úplně bych to neodkládala, protože ta příprava přece jenom zabere moc času, ale zase bylo by špatné, aby něco vznikalo proti vůli těch, kteří potom s těmi experty se tady nakonec i potkají, protože to posuzování probíhá v terénu a těch inkognito baťuškovými turisty, kteří se třeba zajímají, poptávají, tak samozřejmě s těmi oficiálními subjekty, kteří teda musí si za tím stát, musí tomu věřit, musí to umět popsat a vysvětlit ty hodnoty. A samozřejmě pro evropské státy, které tvoří zhruba 65% toho seznamu světového dědictví, najít témata, která nejsou takzvaně obsazená, je velice těžké. Budu mluvit ještě rychleji, ale musím to říct. My aktuálně pracujeme na 5 projektech a vždycky pracujeme tam, kde o to je zájem. My jsme teď předkládali po 3 letech intenzivní práce krajinné památkové zóny v Krušnohoří, což je zajímavé montážní téma. Pracujeme se Slovenskou republikou na díle Josipa Plečníka, pracujeme na obrovském projektu Slavné lázně Evropy, který momentálně obnáší typem sňatky z rozumu 7 zemí, abychom si nekonkurovali, protože ta lázeňská tradice založená na minerální léčbě, volné léčbě, obrovská. V záloze máme Třeboňsko jako fenomén rybníkářství, česká krajina, zase budeme připravovat krajinnou památkovou zónu. Možná jsem na něco zapomněla, ale určitě ještě nejšou pracujeme. Takže my máme poměrně malé kapacity, ale vždycky rádi pracujeme tam, kde je ta podpora, kde to téma je nosné a zajímavé. A samozřejmě ten kladrovský řepčín
je jeden z posledních, a to by tady taky mělo zaznít, který se dostal na ten národní indikativní seznam. My jsme od roku 2008 vlastně doplnili pouze ta témata, které nás o to žádali zahraniční partneři, což bylo to téma Krušnohoří, kde jsme byli vyzvaní spolkovou republikou Německo, takže tam jsme se připojovali v běhu, kdy oni už na tom 8 let pracovali, a teď to Slovensko se nás požádalo, abychom s nima tu Lublaň a v Praze zviditelnili. Takže je té práce na těch nominacích opravdu hodně. Včera zapomněla jsem taky národní nominace Břechmelovská krajina, Chmelovské dědictví, zase téma bytostně české. Takže práce je to zajímavá, ale velice složitá tím, že ta dokumentace je opravdu náročná, vždycky objemu i financí do toho vložení. Takže chceme udělat maximum pro to, aby se to podařilo na první pokus, aby prostě někdo neřekl, máte to malý, něco vám tam chybí, nemáte právní nástroje, tak i to je jeden z těch důvodů, proč bychom teď upřednostnili tohleto téma do tamhle. Já děkuji za doplnění informací. Já si myslím, že k tomu je třeba dodat, že skutečně máme historické šanci k tomu stát se významnou lokalitou památkově chráněnou celosvětově, protože být na tomhle seznamu není o tom budovat tady skanzen v přírodě, kde se nic nebude dít, že všechno zakonzervujeme, ale lidi tady budou jenom jako rarita. Naopak, myslím si, že ta lokalita tady by byla, nebo lidi v této lokalitě by byli nedílnou součástí a dál by se tady mohli rozvíjet jako ten život v obci a v okolních obcích. Takže já bych měla takový dotaz. Hovoříme o tom, že bychom chtěli vstoupit do toho UNESCO. Ale není mi dosti jasný, kdy tam chcete vstoupit. Jaký se udělají úpravy, nebo co se udělá pro to, aby se tam vstoupilo. Nebo jestli tam chcete vstoupit a ten stav lesů, potoků a tak dále je takový jako takový, jest. Což nefunguje, že jo, nefunguje. A teď se do toho stoupí a budeme žádat, aby se mohli dělat čištění koryt, aby zalesnění bylo takový či onaký, protože všude máme hospodářství lesní, máme územní plány, ty územní plány určitě v těch obcích jsou schváleny a teďko my nevíme, jestli vy s tím budete souhlasit, anebo jestli jsme ty peníze vyhodili někam a bude to úplně jinačí. To by mělo být, si myslím, všechno asi v souladu. A teďko, není samozřejmě, dáme to tady do UNESCO. Budou se jezdit návštěvníci, nemají kde zaparkovat s autobusama, nemají se kde najíst, nemají se kde ubytovat. A pak to budeme řešit, nebo to nejdřív vyřešíte a potom budete žádat. To je velká otázka, protože to by se vyřešily všechny tyhle ty dotazy, že teda baráček nebude na růžovo ani na modro, ale že bude muset být troubenka, jako bývala kdysi, jo. A to je ten princip, protože my nevíme, nebo já teda nevím, neumím si to představit, kdy se do toho vstoupí, co musí být hotový, aby to mohlo být, jo. Proto ty další otázky, my hovoříme, to se nesmí, to nesmí, to nesmí. Ale musíte říct, budou splavněny tady potoky, bude navázané, já nevím, opatovický kanál, bude to do Labe, budou tady udělaný vyčištěný remízky, anebo nebudou, a bude to muset být prostě všecko jako za stará, jo, za rostlý plevelem, a to bude kulturní památka. Tohle to mi není jasný, to mi není jasný. A to je potřeba, abyste nám řekli, co musí všechno být hotový. Protože jestliže sem přijedou 4 autobusy, tak už se nemají kde postavit. Jo? A ty lidi samozřejmě budou se zlobit, protože budou rušit. Nemáme tohle, to nemáme nic připraveného. A ten územní plán, který tady v Kladrubech možná se bude zase předělávat, protože je teda nevyhovující. A myslím, že i v těch dalších obcích je to samý. Je tady hospodářství na polích,
je tady lesní, jo, jestli ta, to složení stromů, co tady je, jestli to zodpovídá, anebo jestli potom už nepovolíte tam sázet prostě jiný. To ty lidi by měli vědět, anebo by to měli vědět i ty lesníci a ty hospodáři tedy. A potom by to mělo cenu, jako jo. Ale hovořit o tom, jestli budu mít modrý barák nebo růžový, nebo jestli tam dáte plastový okna, co mě jasný, že to nám to nepovolí. Tak, já si toho ujmu a především bych chtěl velmi poděkovat za tento dotaz, protože ten naráží na ty konkrétní praktické věci a myslím, že to vidíte velmi reálně a velmi, velmi realisticky, když ten dotaz byl mnohovrstevný a možná, že se mi úplně na první pokus nepodaří odpovědět na úplně všechno. Pokusím se. Co se týká infrastruktury, tak to je naprostý základ, na co se ptají i komisaři, kteří přicházejí, on to má svůj proces, ale pak prostě následuje jedna taková mise, kdy ten člověk prostě s váma prochází, je tam celý den, dva dny, tři dny, nebo noce a ptají se na různé věci. Sice nemáme čas, ale já si stejně dovolím jednu drobnou historku, nikoliv z natáčení, ale z jedné té mise. My jsme byli účastni na posuzování společné československé nominace Mikulčice, teda archeologické naleziště a Kopčany. A to si představte, velmi odlehlou část, kde prostě celkem jakoby těch lidí moc nechodí, chodí tam ne tak úplně málo, ale nejsou to davy lidí. A teď v blízkém Hodoníně se konalo také sympózium restaurátorů a najednou uprostřed týdne, ve středu, v 6 hodin večer, kdy ta komisařka tam ještě byla, tak přijelo asi 12 autobusů, plný lidí. Všichni vyskákali, začali se dívat a ta komisařka na to dívala s otevřenou pusou, že najednou je tam prostě 200-300 lidí. Ale potom, což byla náhoda pochopitelně, ale potom její dotazy byly, kde budou parkovat, co budou jíst a tak dále. A jak jsem říkal v jedné ze svých úvodních věd vůbec tady, že musíme zpracovat určité materiály, tak povinný materiál, který se musí zpracovat, už trochu napsán, ale potřeba ho dotáhnout, tak to je takzvaný management plán. To se tak jmenuje a je to povinný dokument, který musí následovat to dozie, tu celou dokumentaci a tam musí tady tyto věci být popsány. A v případě, že ty věci nefungují, tak ten smluvní stát je poptáván po tom, jak to prostě bude zajištěno. Vy jste říkala, jak to uděláte vy, nevím, jestli jste se dívala na mě, ale pokud jste se dívala na mě, tak jste se dívala špatně. Jo, to je... Já nevím, jak to udělat. Já neberte to ode mě zlé. To tak to je. Ale znovu říkám, že ten váš postřeh byl velmi dobrý. Tady toto je potřeba vyřešit. Ubytování, občerstvení i rušivé vlivy a tak dále. To je tato záležitost. Co se týká té druhé části vaší otázky, tak jak jsem to pochopil, tak na UNESCO mají takové zajímavé sousloví a oni na to hodně hrají. V angličtině je to sustainable development, v překladu volném je to udržitelný rozvoj. A to je pro ně něco velmi zásadního, naprosto zásadního, kdy oni, a teď to prosím řeknu velmi banálně, pokud byste chtěla nějaké větší podrobnosti, tak se můžeme na 3-4 hodinky setkat a popovídat si o tom. Jde o to, že oni chtějí, aby smluvní stát garantoval zajištění a trvalé zajištění těch hodnot, pro které to bylo zapsáno na seznam světového dědictví, ale pozor, za použití své národní legislativy. Oni nám nic nepřikazují. UNESCO vám neřekne, vy musíte udělat to a to, protože my máme takovýto zákon. Řekne, vy musíte udělat to a to, abyste zachránili tu hodnotu, ale musíte na to mít nástroje. To znamená, to by byly všechny ty památkové zóny a tak dále. A to je o těch různých, o tom, o čem jste se zmiňovala, výměna oken a tak dále. My za pomocí našich rozhodovacích pravomocí musíme zajistit to, aby ta světová výjimečná hodnota byla zachována. To je ten princip, velmi banálně řečeno. Já se nechci vyhýbat konkrétní odpovědi, ale to, čím se rozhoduje, tak se to v právnické řeči jmenuje individuální správní akt. A o tom to je, prostě ke konkrétní žádosti, konkrétní rozhodnutí.
Jediné, s čím nesouhlasím, to je ta vaše poslední věta, takové povzdechnutí si, buďme si jistí, že nám to nepovolí. To je věc, ze kterou prostě musím jenom hluboce nesouhlasit, protože nevím, kde tu jistotu berete. Já ji nemám, že někdo něco nepovolí, anebo povolí. Tak třeba tam bude vstřícnej člověk a povolí tam, třeba tam bude druhá. Ne, to chci znovu, říct, že prosím vás, my jsme správní orgány. Já to nechci rozebírat. Ten správní orgán měl nějaké mantinely správního uvážení. Pan vrchní ředitel byl to mohl vyprávět taky až do konečna. A pokud překročí ty mantinely nějakým způsobem, tak se proti tomu dá poměrně snadno projít. Jako zvůle a podobné věci, prosím vás, si tady v tuto chvíli neříkejme. Jo, to je naprostý nesmysl a já si skutečně nepamatuju, někde v tomto okolí byl nějaký extra památkářský případ, kdy teda by si někdo nějaký památkář dělal, co chtěl. To si prostě nedovolí. A ještě teda, prosím vás, ještě, že teda vás přerušu, to znamená, že do toho zápisu teda by se tvořily potom až ty hodnoty toho čištění, třeba těch strůch a těch, a nebo prostě já tomuhle tomu pořád nerozumím, jo? Protože jako ty povolovačky a to další by bylo mnohem jako asi problematičtější nežli teď, jo? A kde se na to seberou peníze zase? Tak já, kde se na to seberou peníze, na to se pokusím odpovědět teď ne. Všimněte si, že třeba pokud žádáte o peníze z Evropské unie, tak jsou konstruovány ve většině případů na památky UNESCO, národní kulturní památky a kulturní památky samostatné. Takže zase, já vám žádné peníze v tuto chvíli slíbit nemůžu, ale minimálně mít tu šanci o něco požádat je lepší, než tu šanci nemít vůbec. To je k těm penězům. A zase, co se týká jakoby čištění a vůbec provedení té práce, tak tam bych zase velmi vytkl před závorku to, že jakékoliv zlepšení stavu té památky je prostě něco, co vítá nejen památkáři, ale ochránci životního prostředí a tak dále. Tady už je asi paní kolegyně Hacková. No, já bych to možná jenom ještě dovysvětlila s tím management plánem. Ta část světového dědictví tak má dvě složky. Jedna z nich tak to je ta direktivní, to je ta ochrana, kde prostě se bude chodit a zakazovat. A potom další věc, tak to je management, což je právě plán péče, to, co se bude, ne to, co se bude zakazovat, ale to, co se bude dít dál, což je, právě by mělo být už velmi jasně specifikováno v tom management plánu, který se bude překládat k nominační dokumentaci, kde už by mělo být řečeno, co se bude dít se zanesenými koryty, co se bude dít s dalšími problémy, které ten statek má a třeba s věcmi, které vidíme, jakože je potřeba, samozřejmě, že teď už vidíme, že to je památka, která má hodnoty statku světového dědictví, ale stejně kolem sebe vidíme spoustu věcí, které je potřeba zlepšit a to tam všechno musí být potom naspecifikované. Na základě toho, jak kvalitně je to tam určené, no, tak se právě může i rozhodovat ten komisař. Na základě toho, jak dobrou máme představu o tom, jak budeme s Chladerupským pamatým nakládat dál. Já to jenom ještě trošičku si dovolím upřesnit, jak jsem říkal, jsme nováčci a učíme se, ale prostě to, co jsme už zjistili za informace a co nás tady naučili zde přítomní kolegové, tak je to, že pro vstup do UNESCO není nezbytně nutný, aby ta památka byla úplně notně opravená, že by měla být úplně, jak se říká, úplně v mašličkách tip-top. Tak to prostě není. Ale je to o tom, aby byl prostě plán, co s tou památkou se bude dělat a že se bude postupně nějakým způsobem, když to řeknu trošku jakoby zjednodušeně, jak se bude postupně opravovat a uvádět do toho původního stavu. Což je management plán, který my máme. A samozřejmě to jsou věci, jak už tady bylo řečeno, co bude posuzovat, prostě by měli posuzovat i příslušní lidé z UNESCO, zda ten plán je, jak je kvalitní a zda se nějakým způsobem dodržuje. A jak už tady bylo taky řečeno, to, že teda jsme se vydali na tu cestu k UNESCO a ten stát a zástupci těch jednotlivých rezortů budou vidět, že postupnýma krokama samozřejmě k tomu cíli nějakým způsobem postupujeme, tak samozřejmě ten stát bude k nám vstřícnej a samozřejmě bude pro nás
samozřejmě trošku snaží, nebo trošku víc snaží získat finanční prostředky pro to, aby jsme celý ten areál, včetně vodotečí, který jste uvedla, aby jsme mohli opravovat. A samozřejmě bude i ta ruka otevřenější v případě, když se na seznam UNESCO dostaneme, to je samozřejmě pro stát zase bude dobrý, když teda bude mít památku na tomto prestižním seznamu, tak samozřejmě nebude chtít, aby mu udělala nějakým způsobem ostudu, nebo nedej bože, aby se stalo, aby zase musela být z toho seznamu škrtnutá z toho důvodu, že se o tu památku špatně stará. Takže samozřejmě to neznamená, že když se někdo dostane na seznam UNESCO, že dostane nějaký peníze, ale samozřejmě ta pravděpodobnost, že když to řeknu úplně lidově, že bude ruka páně otevřená, tak to je samozřejmě o mnoho větší. Tak dlouho se hlásí pan Doskočil, tu dám slovo. Já se chci zeptat, tady Kladruby má jeden velký a zásadní problém. Rozvoj a výstavba. A že jste tady zástupci ministerstva kultury i zemědělství, tak se chci zeptat. Jste ochotní v případě potřeby ustoupit nebo postoupit část kulturní památky novému rozvoji ty obce? To je jedna otázek. Tak, já jestli se to zase můžu ujmout, co se týká rozvoje obce, tak to je otázka územního plánu. A územní plán jako takový a vůbec všechny ty rozvojové aktivity musí povinně být součástí toho management plánu, protože ono to je, to je vlastně ta správa, to nakládání. To znamená, zase jde o to, jaký konkrétní ten rozvoj bude a jak se bude odehrávat. To všechno se bude posuzovat a je klidně možné, teď pokud se ptáte na UNESCO jako takové, tak je možné, že prostě tady toto bude shledáno za vyhovující nebo taky nevyhovující. To znamená, že oni pak řeknou, ne, vás nevezmeme, protože to nevyhovující, anebo ano, toto ještě lze a můžeme se bavit o dalších věcech. No, ale toto bych chtěl vyřešit ještě, než se vůbec pořádá ten vstup, nebo než se začnou dělat ty kroky. Protože jakmile se to stane... Ale co chcete vyřešit teď? To asi nevyřešíme teď, ne? Já se ptám, jestli je nějaká od vás možný postup vstřícný vůči tomuhle? Já jsem hlavně měl skáčit do řeči, jenom chci jenom tu diskusi dokončit. Vstřícný postoj, zase neberte to zle, ale musím se přiznat, že nevím, na co se přesně ptáte ministerstva kultury v tuto chvíli. Protože my nejsme ani orgánem územního plánování, to je ministerstvo pro místní rozvoj. Takže pokud teda ne, a potom jako o nějakém hypotetickém ústupu, jakoby jakém. Jo, to zase bude otázka, pokud tady je nějaký nástroj pro rozvoj toho území a bude chtít někde být posazena stavba a už bude existovat ta památková zóna, tak do územního řízení, které bude vedeno před stavebním orgánem, bude ten stavebník nucen si opatřit závazné stanovisko orgánu památkové péče. V tomto případě by to byla teda obec rozšířenou působností. Jo, a ta se k tomu zase v té individuální rovině, k té konkrétní stavbě vyjádří. Buď tedy, že připouští, nebo že nepřipouští. A zase jsou tam různé opravné prostředky. Nelíbí se vám to, odvoláte se na kraj a tak dále a tak dále. Nevím, jestli jsem odpověděl, ale já vám teď skutečně nemůžu konkrétně říct, ano, postavte si tady, co chcete, ministerstvo kultury to vydrží, anebo ne, nic se tady stavět nebude. To jako, když nevím co, kde, jak to bude vypadat, tak pro mě chcete věštění z křišťálové koule. Řekl jsem vám ten proces a ten proces je prostě dán. Já si myslím, že na tohle by odpověděla asi paní starostka, jelikož obec Kladruby nad Labem má platný územní plán a má tam i rozvojové lokality pro individuální bytovou výstavbu. Kdyby panu Doskočilovi mohla odpovědět, které lokality se to týká a případně, jaké tam jsou parametry možné další zástavby. Já jsem sebou vzala územní plán, já ho mám teda tady, ale je teda trošku větší, takže bylo těžký ho rozkládat, ale jenom chci říct, že trošičku teda máme starosti samozřejmě s rozvojovými plochami. Tady je jedna rozvojová plocha v územním plánu, ale je tam teda starost s tím terénem, s tím, že je to víceméně takové jako podmáčené a prostě je to pro část toho pozemku, polovina možná je dobrá, polovina je v takovém jako problematičtějším místě.
Takže tady pan doskočil asi myslel, že jsou třeba, nebo by byly potenciálně ještě jiné plochy, kam by se dalo umístit, ale protože to zase národní kulturní památka, tak by s tím byla starost. Je pravda, že prostě Kladruby jsou trošku jako v uvozovkách obklíčené Hřebčínem a že tím pádem vlastně tady toho rozvoje opravdu je maličko. Jo. Tak tam spíš by šlo o to, že kdybychom teda se pustili do nějaké té výstavby, tak ty náklady na to budou daleko vyšší, než asi na nějaké běžné ploše, která by byla výhodnější a tak dále. Tak třeba jak to řešit i v tomto případě, kdybychom teda stavili v té rozvojové ploše, kterou máme, ale která svým způsobem z poloviny je nevyhovující a vyžadovala by třeba nějaké vyšší náklady, tak jestli v rámci toho UNESCO by bylo možné na to přispět, aby vůbec jsme se mohli rozvíjet. Tady prostě víceméně momentálně zastavená výstavba. Tady nejsou až na nějakou jednu, dvě, tři, čtyři parcely místa, kde by se dalo stavět. Já jsem teď nerozuměl otázce, jste se ptala, jestli v rámci UNESCO je možná jako finanční příspěvek? Třeba bychom to tam chtěli rozvíjet, nebo to ne? Co se týká finančních příspěvků UNESCO, tak to je otázka spíše pro rozvojové země. Afrika, Karibik. To je sice rozvojová oblast, ale je to trošku něco jiného. A rozhodně UNESCO jako takové by na tady toto ono nepřispívá jako z povahy věci, protože tam jde o příspěvek na zachování třeba obnovy nějakých soch, poničení nebo něco podobného, ale jakoby ne na typické věci, které by měly jít za vlastně těmi, kdo tady zajišťují tu výstavbu a tak dále, což je stavebník a chtěl promluvit ještě na toto téma pan vrchní ředitel Georgier z Ministerstva zemědělství. Já jsem chtěl jenom ujistit, že možná to, co vy míníte, to už je ta existující národní kulturní památka, že? Ta už vás nějakým způsobem omezuje, ale ten zápis na listinu UNESCO už vás v tomhle ohledu vlastně nijak neomezí. Že? To, co omezuje, možná to, co jste mysleli, je ta národní kulturní památka. Na druhou stranu ta památková zóna, ten zápis na listinu UNESCO asi je v tomhle bariéru spíš proti nějakým neproporčním zásahům do té krajiny, takže to není nic proti výstavbě. Teď mluvím o tom budoucím, jo? O tom, co je, co už tady ten rozvoj může. Takže do budoucna vás to nijak neomezí, pokud tady chcete třeba někde stavět rodinný dům, který nebude mít. Jo, stavba rodinného domu asi není problém. To, co by problém byl, je, jak tady říkal pan ředitel, kdyby tady někdo chtěl stavět větrnou elektrárnu nebo chtěl stavět nějakou halu výrobní, která by měla, já nevím, 200 metrů, že? To už by byl zásah do té památkové zóny a bylo by to něco, co je nepřiměřené, čili tam jde vždycky o tu přiměřenost. Nebo by tady je spíš o to, že vlastně vyště... Dobrá. Myslím, že není prostorový zásah. Jo. Nebo bazén. To asi taky není. Ale vydal ještě přednost panu zastupiteli. Já jsem vám problému chtěl zeptat. Jak jste říkal, rodinný domek nebyl by problém, hala byl by problém, ale kdyby třeba obec se rozhodla udělat ulici, zasvětit ji a prodávat jakoby parcely, plácu třeba 10-15 domků, byl by to už problém v tomhle tom? Vlastně to je jednotelný plán. To je jednotelný plán. Tak už to je problém. No, je to v rámci územního plánu. Ty baráky byly. Jako by to bylo dotaz, čistě jenom dotaz, jestli by třeba takovýhle způsob, jestli by bylo v tom rámci územního plánu, jestli by to bylo... Tady jde o jinou věc a já už jsem to říkal. Vy se pořád ptáte, byl by to pro UNESCO problém, nebo nebyl by to pro UNESCO problém, ale tam je primárnější otázka. Tahle je legitimní, to je v pořádku, ale znovu říkám, musíme mít na paměti národní nástroje. Takže v rámci památkové zóny, pokud by měla probíhat nějaká nová výstavba, tak její první podmínka je ta, že by nesměla narušit celkový koncept a ráz té krajiny, těch hodnot, které jsou tady v tom článku 2 té vyhlášky. Jo. Ale ono to vypadá, jakoby, že my uhýbáme před tou odpovědí, ale ono to tak není, protože vy vlastně se nás ptáte, co kdyby někde něco. A jako na to opravdu nejde konkrétní odpověď, protože to se posuzuje všechno zvlášť. Já nemůžu vědět, jak to vypadat, nebo i kolegové. Takže pořád je to o tom, splňujete podmínky ano, nesplňujete podmínky ne. Já už musím říct, že nevím, jak to mám říct jakoby jinými slovy.
Já jsem se před mnoha lety zavek, že nemůžu nikdy diskutovat. Za prvé bych měl dotaz, a to je dost důležitý, kdo je strujce myšlenky, jestli organizace, osoba, kdo to chce udělat. Já jsem pro, ale kdo to je, to by potřeba slyšet. Ale co? No tady tu kralatu všechno tohle toho UNESCO a tak dále. To, někdo to musí zaštíťovat, ne, to nejde. Tady Petr to neudělal, pan ředitel to taky neudělal sám od sebe, to musí někdo zaštítovat, stát, firma, já nevím, tak to si potřeba vědět. A já jsem na druhým podobným setkání, takovýhle podobný se konalo v roce 1982, kdy se tady měla stavět atomová elektrárna. To samý, jak říkala tamhle, tadyhle pán to říkal, o nás bez nás. To je to samé. Vy tady máte namalované mapy, už máte všecko obchozené, zmapované, ale s lidma jste nikde nemluvili. Nikdo. Proto jsme tady. Prosím vás, nejdřív mluvte s lidma a pak teprve malujte. To bylo tenkrát taky. No aby nám tenkrát, jak se to říká, slušně zavřeli hubu, tak nám udělali zájezd do západního Německa, do elektrárny na tom mojich, do západního Německa, kde nám vysvětlili, že to prostě je zdraví a tak dále. Ale o to nejde, já chci mluvit o něčem jiným. Ten pan ředitel, který to tam říkal, tam bylo spousta dotazů, tak první dotaz byl, kdo to vymyslel, proč a jak, takhle, tak on říkal, že to je státní zájem a tam to dostala soukromá organizace, že to stavěla. Ale druhý bylo, že prostě nejdřív oběšli všechny vesnice a tam jim řekli, vám uděláme kanalizaci, tady uděláme cesty, tady vám postavíme kostel, dokonce říkali, že jo, a tak dále. Tohle bylo všecko takhle tam namapované. Ten pan ředitel to vysvětloval. Takže závěr byl hezký, že jsme snědli bílý klobásy, rozloučili jsme se a jeli, je to dál, kdyby tam bylo vás víc. A jeli jsme domů. A to chci právě říct, ta paní tady to říkala, nezávěrá. To chce právě připravit všechno. Pak až přijde ta komise, to už je pozdě, to už musíte mít dopředu všechno zmapovaný, co komise chce a nechce, a já končím už radši. Protože bych byl jako paní, jak tamhle říkal, mluvil bych furt. Já děkuji za tuto poznámku, chcete, to byla jenom připomínka, nebo chcete od někoho konkrétní dotaz? Já nechci nic. Já jsem se jenom potřeba ulevit. Teď to řekne pán za mě, dajme. Já to za všechny kvituju. Právě proto jsme tady, aby jsme nedělali nic od zeleného stolu, aby jsme nemalovali nic. Ať něco maluje ministerstvo kultury, něco ministerstvo zemědělství. Možná to tady nezaznělo dostatečně nahlas, je to návrh. To se může měnit. Takže buďte v klidu, není to o nás bez nás, ale skutečně do toho jste zainteresovaný a toto není poslední diskuze se zastupitelstvem, s občany obce Kladruby nad Labem a další obcí. Takže v tomhle tomu vás můžu ujistit. Hlásil se tady pan zastupitel dřív, já bych mu dal slovo. Já bych měl konkrétní dotaz a to teda solární elektrárničky na střechách. To znamená, když někdo na nějaký historický roubence si bude chtít udělat pár panelů, bude to v podstatě na ty střeše to bude mít rušivej blík. Bude to povolit? Je to zase o tom individuální posuzování? To ano, ale tady, jistě, že to bude o individuální posuzování, ale tady by to ten rušivý vliv spíše mít mohlo. To si myslím, že toto by mohl být problém reálný. Jo, ty ostatní věci, které byly vyjmenovány, tak tam bych to viděl velmi optimisticky, ale tady hlavně ty větší plochy, zase nemalujme si to nějak, buďme realisti. Byl tady zmíněn Lednicko-Valtický areál, a tam teda, ale o velkou fotovoltaiku, tam je, no ale jednalo se tam o fotovoltaiku, to říkáme prosto jednoznačně, že tam teda byly nějaké, i do územního plánu jsme tam měli nějakou připomínku, takže to většinou, je to otázka dneska, jestli už teda existují materiály, které by se mohly přizpůsobit nějak tvaru, hlavně barevnosti, já si to nemyslím, úplně nevím, kolegyně jsou asi zkušenosti s tím dálmi jsou. Prosím vás, toto může být problém. Takže pokud se zjednoduší legislativa,
povolování, to tak si myslím, že ten určitě s tím hrají do zasáhy na staré. Památkových zónách například povolujeme na ostatní kolem vody a podobně, ale jenom v těch polohách, kde nejsou například vidět z ulic, kde nemáte střechu do náměstí, což tady samozřejmě jsme na vesnici, tady jsou ty domy vidět v podstatě ode všad, většina z nich. Takže tady je to samozřejmě mnohem více omezující než v těch městech. Já bych se chtěl zeptat na následující věc. Zhruba před rokem bylo na obecní vývěsce zveřejněno, že občané se můžou vyjádřit k té chráněné krajinné oblasti. Bylo nás x občanů, co jsme napsali nějaký dopis a do dnešního dne teda jsme neobdrželi žádnou odpověď. A sám se vzpomínal správní řád, a správní řád jistě pamatuje na to, v jakých termínech teda se má s nima komunikovat. To navazuju na kolegu Vanička, který prostě říkal, že s náma, s občanama se prostě nikdo nebavil. První nějaký náznaky byly zhruba před měsícem, kdy tady bylo obecní zastupitelstvo a dostávali jsme nějaké informace. A jinak v podstatě nás teď stavíte víceméně před nějakou už zpracovanou věc a nevím, do jaké míry se k tomu ještě můžeme vyjadřovat nebo nemůžeme vyjadřovat. Povím to tady tento dotaz, ačkoliv pro mě byl trošku protiřečící si, zase nemyslím to zle, nevím, jak to vyjádřit jinak prostě. Na jednu stranu tady bylo opakovaně řečeno, že nejednáme s občany, na druhou stranu bylo řečeno, že jste byli vyzváni k tomu, abyste zaslali své námitky nebo připomínky podle toho, jak jsou do přesta práva. Tak já, když to budu moc doříct, tak to řeknu. Děkuju. Znovu říkám, že tady, co se týká opatření obecné povahy a vyhlašování té památkové zóny, tak ta jde za ministerstvem kultury na základě nějakých vyhledávacích prací Národního památkového ústavu a proces, ten proces, který se týká opatření obecné povahy, tak jak sám pan doktor Vedral, který ho vymyslel, říká, tak je to něco mezi jaksi normou a individuálním správním aktem. To znamená, že v tuto chvíli probíhá na ministerstvu kultury vypořádání připomínek, ono jich přišlo více než 100, což je poměrně hodně a nějakým způsobem se musí jedna po druhé vypořádat, což si prostě bere svůj čas a tady lhůtou omezení nejsme. Tady je to, až je vypořádáme, čímž zase nechci říkat, že bychom se nějak jakoby flákali, promiňte mi to slovo, ale prostě pracujeme na to. Ale tady je ještě jedna velmi důležitá věc a možná se trošičku omlouvám za upřímnost svých slov, ale ono to tak je. My opatření obecné povahy na základě těch připomínek nějakým způsobem třeba upravíme, bude dále zprocesováno, nicméně bude to vrchnostenský akt, to znamená, ať se někomu líbit bude, někomu nebude, tak za nějakých podmínek zase platit bude anebo nebude. To je tato věc. Ale kam směřuju? Směřuju k tomu, že pokud jsme byli osloveni Ministerstvo kultury tím, že by se mohlo znovu v nějaké pozměněné podobě uvažovat o památce UNESCO, tak si nedokážeme představit, že by a je to tak, že máme velmi zásadně záporné stanovisko obce Kladruby nad Labem, dalších pochopitelně také, tak si nedokážeme představit, že bychom předstoupili před UNESCO s tím, že jaksi jeden ze základních hráčů nějakým způsobem odmítá zachovávat nebo se na tom nechce podílet, tak to prostě je, ty hodnoty, pro které by to bylo vyhlášeno. To znamená, že ještě s tímto se musíme nějak vypořádat a já neříkám, že tím bychom úplně zavřeli dveře, ale přece jenom chceme i tady toto nějakým způsobem projednat. A to je ten důvod, který mě přivedl i sem, ale opravdu rozlišujeme ty dvě věci. Byla tady otázka, kdo za co může a tak dále.
my si stojíme za tím opatřením obecné povahy s Národním památkovým ústavem, OK. Proces je dán správním řádem, takže prostě jedeme podle správního řádu. To je jako obec, když prostě vám dá vyhlášku, že máte platit za psa tolik a tolik, tak je to vrchnostenský akt, vy s tím nemusíte souhlasit, zdá se vám to moc nebo málo, prostě má zmocnění obec, udělá vyhlášku, je to tak. My máme zmocnění, dodržujeme postup a tak dále, takže prostě tady to, co se děje. Otázka UNESCO je daleko jiná. A ministerstvo kultury po té, co v roce 2006 a následujíce zjistilo, že samotný Hřebčín by ty šance neměl, tak prostě bylo nějakým způsobem osloveno, ono nějakým způsobem komunikuje. Ale co se týká otázky UNESCO, tak tam to rozhodně není o tom, že bychom něco měli za něčími zády vymyšleno naopak. My odpovídáme na dotazy tady kolegům, kteří třeba sedí vedle mě. Já bych se chtěl zeptat, tady se mluví tak nějak obecně. Já bych se chtěl zeptat na dva konkrétní případy. U nás v obci hospodaří farma Srch a jejím záměrem je pěstovat tam zeleninu. Za tím účelem tam budujou 3 závlahové zařízení, 300 metrů dlouhý ramena, který se budou otáčet na nějakých kolesách, prostě na nějakých kolách. A bude to zasahovat do té krajinné oblasti. To je jedna věc. A druhá věc je, že mám na střeše namontovaný solární ohřev vody. Může někdo přijít, když se tohleto stane, a říct, hele, dej to ze střechy dolů, protože to ruší. A nebo to závlahové zařízení zbavodejte, protože to se tady nemůže otáčet. Díky. Co se týká, znovu říkám, těch zařízení a nainstalovaných věcí, které jsou teď, tak nějakým způsobem měly být, byly viděny, anebo měly být viděny. A neznám v památkovém zákoně paragraf, který by hovořil o tom, že v případě, že ta věc přetrvává a teď nastane nová právní situace, že by to okamžitě všechno muselo být demolováno nebo demontováno. Co se týká těch závlahových záležitostí, tam je zase otázka toho, kdy budou vznikat, jakým způsobem se tam prostě budou promítat. Vy jste řekl velmi správně, že hovoříme obecně. Ano, já se k tomu přiznám, hovoříme obecně, protože já v tuto chvíli nejsem obcí s rozšířenou působností, která o tom bude rozhodovat. Jo, to je takto a i kdybyste mě teď chytnul pod krkem a mlátil mě, tak to se mě nevytlučete, protože já o tom rozhodovat nebudu. Jo, to znamená na konkrétní dotaz, to se řeší třeba tak, že se dá nějaká studie, ve smyslu, aby ten člověk nevyčerpal moc finančních prostředků. Jo, že neuděláte rovnou projekt třeba na nějakou stavbu a dáte jenom nějaký záměr, záměrovou studii, která nestojí skoro nic, anebo si o tom jdete jenom popovídat. A ten příslušný orgán vám řekne rovnou, jo, tady toto bude v pohodě, stejně potřebujete stavební projekt pro stavební úřad, přineste to sem, napíšu závazné stanovisko a tak se děje. A nebo řekne rovnou, ne, bude to takto. A to je úloha toho ORPčka, to jsou ty konzultace a tak dále a tak dále. To znamená, že s konkrétním případem my jsme se museli někde potkat, klidně tam i můžu přijet na obci z rozšířené působnosti a můžeme hovořit o konkrétním případě. Ale v tuto chvíli ze mě nic než postup nedostanete, protože já vám nemůžu říct, obec z rozšířenou působností vám povolí závlahové zařízení. Vy po mně chcete něco, co není v mé kompetenci, co jsem neviděl, co mi říkáte teď poprvé a mám na to konkrétně odpovědět. Já jsem mluvil, že jsem teď trošku byl útočný, ale tak to prostě, omlouvám se trošku za tento. Já si myslel, že sem přivezete peníze, dáte starostce prachy a nás přesvědčí, ne celý ten vtip toho jednání dneska. A to klepte, a to neděláte, vy tady furt, a vždycky může, ne, já vám řeknu, co mě může rozčilit. Když začnete házet paragrafy A, B, C a já nevím co všechno, ani jeden tady to neví. Vy to možná víte třeba taky ne, protože víte, že to nevíme, tak to můžete říkat. Ale, takže konkrétně, já jsem fakticky myslel, že dneska
chudák tajný ředitel, ten je to namočený, to je kladrubák. Protože my teď na něj můžeme třeba koukat skrz prsty, ale nebudu nikdy, protože vím, že to je kladrubák. Ale ty tady jsou další ředitele, nikdo jim se přivez, ministerstvo nic. Suchý povídání, nic to nikam nevede. To je asi váš umyl. Ne, já jsem vás nepřišel přesvědčovat. Já jsem neřekl, že mě přesvědčujete. Já bych se od vás nechal přesvědčovat. Změníme téma, řekněte nám prosím vás, co nám to přinese za požitek a za výhody. Dobře. Teď hovoříme jenom o tom, co budeme mít za problémy, eventuálně, jo? Nebo ne problémy, ne problémy. Ředitel by většina štěno zepčína. Nechci říct problémy, jako víc teda jednání, aby jsme to či ono dostali. A že nám řekněte, co budeme mít za výhody. Mimo to, že budeme teda naštvaný, že sem budou jezdit pod nějaký auta. Jo. Nebudou si mě dojít kam na záchod, nebudou si mě kam dojít do vchodu, nebudou prostě, že to se všechno musí postavit dřív, než teda to. To je to, co jsem myslel, že to je tak nám řekněte, aby jsme mohli žádat o to, musí být postavený tady nějaký zařízení, hotel a tak dále, nějaké plochy prostě. A potom, a to musí být v souladu s územním plánem, kladrubským, který si myslím, že určitě není, jo, já ho teda neviděla, ale myslím si, že moc předělaný není za to. A potom, jo, o tohle to nám jde, protože furt hovoříme o tom, co budeme mít za problémy, to my víme, jako jo, to se tady trošku špičkujeme, ale říct dobře, budete mít takovýhle a takovýhle výhody a musíme postavit tyhleto zařízení a potom to má cenu, aby jsme se o to ucházeli. Já si představuji, že to může být jako dobrý, ale co to přinese plus a co minus. A teď si vemte ještě, prosím, ještě, co to je obcí, co to dvoje za tu rozlohu, že každá obec si k tomu dá svý vyjádření. To nebude jenom Kladru, když se týkalo Kladru, divím se, proč nemůže to být jenom teda Křepčín a třeba Mošnice a tam, jasně, protože to je jako park historický. To já jsem nikdy nebyla proti tomu, aby to bylo, protože Křepčín je Křepčín jako takový. A to, co k tomu patří, ale ty obce další, to já si neumím jako představit, že prostě to bude do toho celého za to celé oblasti, aby to bylo krajina. Co se týká těch výhod, tak o těch jsme nemluvili proto, protože jste teď první, kdo se na to ptá, všichni se ptají na ty ostatní věci, takže ten důvod. Bylo to tady řečeno. A to jsou dvě základní záležitosti. První je skutečně finanční, kdy Ministerstvo kultury prostřednictvím mého odboru rozděluje částku od 500 milionů korun do 800 milionů korun, sice pro celou republiku, ale existuje program regenerace městských památkových rezervací a městských památkových zón, který je každoročně v poslední době sanován 150 milionů korun a prostě ty peníze jsou rozdělovány. To je realita, podívejte se na stránky Ministerstva kultury a tam prostě uvidíte přesně do jednotlivého domu a rozepsané jednotlivé práce, protože my jsme jedni z mála, kteří všechno zveřejňují tak, aby bylo jasné, kam se ty peníze poděly a co se za ně udělalo. Takže to je zcela reálný peníz, který může být. Druhá věc je, to je jakási hypotéza, ale pořád je to něco, co se děje a děje se i tady v případě tedy národní kulturní památky, nicméně bez památkové ochrany nedosáhnete na památkové evropské peníze. To je tato věc, to znamená, že vidíte, že tamhle se něco opravuje na Hřebčíně, jinde ne, no proč, protože je to v národní kulturní památce. Tak. To jsou asi nejhmatatelnější věci. Potom bylo tady něco řečeno o tom, že bude narušen klid nebo
nebude. Já se domnívám a také už to tady padlo, že lidi, kteří tady sedí, protože si té krajiny váží a ta fixace, tím nemyslím zákaz jakýchkoliv staveb, ale fixace toho, že to tady bude vypadat nějakým způsobem pro někoho výhoda může být. Zase je to zcela hypotetické, ale velmi jednoduše se může stát, že nějaký soused kohokoliv prodá svůj pozemek, své pole a o stavebním zákoně obcházení víme taky svý, že vám tady prostě něco vyroste a těch pár turistů bude slabý odvar proti tomu, co budete mít za barákem. To se prostě stát může a děje se to. Olomouc, Šantovka Tower, super, v ochranném pásmu městské památkové rezervace. Takže tady tyto věci jsou, podle toho, jak to kdo bere, jestli to tuto fixaci bere jako, tím myslím toho prostředí, ne, že se tady všechno zamezí, bere jako výhodu nebo nevýhodu. To je tato záležitost a z těch velkých věcí bych ještě uvedl to, že v případě vyhlášení městské památkové zóny krajinné památkové zóny, tak dokážeme přispět na nepamátky, které jsou ve vlastnictví obce, což děláme taky. A v těch jednotlivých rozpisech, to tam máte přímo uvedeno, takže můžete zjistit, na které nepamátky přispíváme v rámci památkových zón ve vlastnictví obce. Já bych si vzal slovo, abych to ještě doplnil pana ředitele, v tom, že jsem chtěl na toto jednání pozvat ještě ex-starostu města Litomyšlek, toto město, pana Miroslava Brýdla, který bohužel se omlouval z tohoto jednání, ale plánuju, jelikož chceme dál s vámi diskutovat, na další jednání ho pozvat. A ten by vám skutečně řekl, co to městu přineslo, protože město se, respektive historická část Litomyšle, se dostala na seznam UNESCO a on mi přislíbil na příští jednání se dostavit, takže on by vám skutečně řekl, co to městu Litomyšl za zapsání na UNESCO přineslo. Většinou to jsou teda pozitiva, ale co my jsme se spolu bavili, já se s ním znám poměrně dlouho, on řekl, nečekejte velký nával turistů, že tady prostě budou stát řady autobusů a vy se z toho zblázníte, že tady budou výfukové plyny a prostě nebude moc projet. To tak určitě nebude. Neočekávajte tady příliv turistů. Druhá věc je, kromě těch příspěvků ze státních institucí, myslím si, a bylo mi to řečeno i ústy jednoho z představitelů vyššího územně správního celku, to znamená Pardubického kraje, kdyby dopadlo UNESCO, silnice, číslo si nepamatuju, Břehy, Semín, Kladruby je ve vlastnictví Pardubického kraje. Taky by došlo k tomu, že na to Pardubický kraj v Bíhledově přispěje. Možná jenom té Litomyšli, tam vlastně protože to byla památka UNESCO, mohli čerpat z evropských fondů, pokud se nepleteme s kolegyní, částku přesahující 300 milionů korun na 5 let, což je prostě realita. Pan vrchní ředitel Georgie z Ministerstva zemědělství. Tak, ta otázka byla konkrétní, tak já myslím, že by na ní mělo být konkrétně odpovězeno. Jednak teda ten pokus zapsat to na UNESCO je něco, co je jenom pokus. Jo. Ono je to opravdu velmi náročné, ta konkurence je velká, musí se dokázat, že ta památka je jedinečná, což ona svým způsobem je. Ale ta cesta není krátká, není snadná, čili otázka je, jestli vůbec by se to povedlo nebo ne. Druhá věc je, co to může přinést, no tak asi třeba to, že se nezavře hospoda, nezavře se krám, nebude tady nezaměstnanost, to si myslím, že je určitou garancí. Když se podíváte tam, kde se ty památky vyhlásily, tak tam to nevadí těm lidem, co tam žijou. Může to vadit někomu, kdo třeba má nějaký velký podnikatelský záměr a chtěl by v té krajině tady realizovat, pokud by byl nepřiměřený hodnotě té památky, ale nevšiml jsem si, že by kvůli tomu byli Litomyšli, nebo já nevím, v Telči, teď doufám, že se nepletu, nebo v Krumlově, nebo v Lednicko-Valtickém areálu, že by ty lidi, co tam žijou, si stěžovali, že jsou na listině UNESCO. Já si myslím, že ne, že prostě i ty hrozby, které dneska jsou, protože třeba ta nezaměstnanost, tak naopak je to něco, co
ten zápis na tu listinu UNESCO, tomu může spíš pomoct. Že by nastaly záplavy turistů, to asi ne, to ani v Litomyšti nenastaly, ale zase nějaký ten místní provoz takový rozumnej, že v řadě vesnic se dneska zavře hospoda nebo se zavře krám, protože prostě ta místní poptávka to neutáhne, tak to by se asi nestalo. Tak to je třeba to pozitivní, co to může přinést. Že pane protiřitele, vy nevíte, že paní Surová, která řekla trošku jakoby ty obavy z těch turistů, tak 3 km odsud provozuje penzion. Z restaurací. Takže naopak by člověk očekával trošku, že by toto trošku vítal. To my se tady špičkujeme v tomhle tom, že jo, protože dobře to vnímáme a chceme to vlastně vidět, samozřejmě, kdyby to mělo přínos, tak jedině člověk by byl rád, aby to bylo všechno v pořádku tady, aby opět nebyly suchý stromy a aby vodoteče byly tak, jak byly a nebyly záplavy, samozřejmě, jo, to je fakt, ale oni, že mě znají takový, že jako ráda špičku v tomhle, kolega taky, ale ty obavy samozřejmě z toho jsou, že, protože víme taky, že ty služby v těch kladrubech nejsou. A zase musí být nějaké finance na to, aby se něco vytvořilo. A tak, jak řekla tady paní starostka, že nejsou zase prostory, kde stavět, kde dělat, že jo. A to je dlouhodobý proces, jako jo, než se tohleto všechno vystaví. Proto já jsem se ptala, jestli do toho UNESCO se by šlo teď, když to teda není jako nic hotového a je to v takovém stavu, jakým to je, a nebo se musí vytvořit podmínky k tomu a ty služby a pak se žádá, že jo? A že řekneš, ano, máme tam připravený tohle. Že dneska, když, jak říkal tam pán, hovořil o tom, že přijedou turisti a vyskáčou a nemají si dojít tam na záchod, že jo? K černým úplně nebudou. Já možná jenom jednu poznámku k tomu času, abychom si představili ten čas. Kdybychom teď měli úplně všechno napsané a připravené, jakože zdaleka nemáme téměř nic. A zítra to odnesli na jak se náměstí Fontenoy, kde sídlí UNESCO, tak nejdřív, to bude za 2 roky, za 2,5 dneška. I kdybychom všechno měli připravené, takže jenom abychom si řekli ty časové relace. Jinak já bych to teda upřesnil, že my máme takový čas. Máme časový harmonogram, kdyby jsme chtěli podat nominační dokumentaci bychom chtěli podat v průběhu 2 až 3 let. Takže to je na přelomu roku 2016 nebo na začátku roku 2017, když všechno dobře půjde. A teprve potom bude... Pak první rok je ta mise, oni jsou dvě, integrita. Ta hodnota samotná a potom se píše raport nikomu a potom chceme my, no tak vy jste... Mí to chce? Ano, že mí to chce, to znamená... Já to nepomlouvám, já jsem baba, hrdej na to dokonce. Pan ředitel Weichner tady mluvil o tom časovém harmonogramu, jsem si dovolil vzít do úst ministerstvo zemědělství, ministerstvo kultury, Národní památkový ústav, Národní hřebík na Labem. Zapomněl jsem Pardubický kraj, pro něj je to jedna z priorit dalších. Takže to není výmysl pár lidí v Hřebčíně, ale je to dneska skoro státní zájem, že to řeknu. Jestli k tomu můžu, protože já jsem tady ředitelem asi roka půl, ale samozřejmě ten Hřebčín pozoruju od jak živa, že jo, samozřejmě od narození. A to, co teď cítím, tu podporu těch rezortů, především zřizovatele Ministerstva zemědělství a Ministerstva kultury, tak fakt musím odpovědně říct, že tu podporu, kterou teď cítíme, tak ta tady téměř možná nikdy nebyla. Jo, ta tady fakt nikdy nebyla. A teď jde jenom prostě o Hřebčín nebo o nás o všechny, zda se prostě ty příležitosti, zda ji využijeme, či nikoli. Ona byla, ale teď bude ještě normální. Tak se ještě jedná rozum. Pan doskočil. Já ještě si se můžu zeptat. Ten projekt vypracoval pan Jiránek. Je to tak? Management plán. Management plán. Tady na tom, co jsme viděli na obrázku. Už tam není. Myslíte hranice? Ano, hranice. Ano. Ne. To je na základě návrhu Národního památkového ústavu.
Dobře, a chci se zeptat, jak se teda k tomu staví ředitelství vodních cest, protože to zasahuje vlastně do místa, kde měl stát plavební kanál nebo komora na pár To je svědí, ale ten má jednu připomínku, že na to místo popíše lepší paní Jirka Kučová, než já. Ano, povodí se také vyjádřilo, kdy právě tam kolem těch potenciálních úprav toho koryta severozápadně od Přelouče se bude mírným způsobem ta hranice upravovat právě proto, že oni tam mají nějaké záměry, ale jinak o tom splavnění a turistickém zpřístupnění z Pardubic sem tady k tomu přístavišti, o tom také víme, to není nic proti ničemu, určitě se tam nebudou dělat nějaké velké úpravy, velké betonáže, takže naopak to všechno směřuje k tomu, aby se ta atraktivita toho území posílila. A ještě já bych si dovolila k těm obavám o tu infrastrukturu. To je úplně osvícený dotaz a škoda, že teda dáma nemůže spolupracovat nebo mohla by na tom dopřesnění toho management plánu. Určitě stát nebude investovat tady nějaký hotel, penzion a parkoviště všeho druhu. To skutečně bude muset být podle majetkové struktury těch vlastníků, těch pozemků. Starostka tady sice leží na území plánu, ale já bych teda chtěla skoro odpovědnosti říct, že dneska v 9 hodin nebudu kontrolovat území plánu, na to teda se ani nebudu připravený, protože ještě se kolegyně, která dala územní plán, tady se to, co bude v územním plánu jako rozvojová plocha pro tyhle ty funkce, tak samozřejmě je to ta možnost, když Kladruby budou něčím celostátním významem, tak lépe dosáhnou na nějaké peníze, protože zase pan ředitel už to naznačil, peněz ve státním rozpočtu na kulturní památky není dostatek a jedině pak se hierarchizuje, kde je teda něco lokálního významu, národního významu, mezinárodního významu. Takže ten záměr pro Kladruby je příležitostí i pro vás, vlastníky těch pozemků, si i jako promyslet, jestli je šance tady otevřít nějaký butik nebo nějakou restauraci, hospodu, postavit další penzion do sahu, protože samozřejmě všichni taky zase doufáme, že pár těch turistů přijede a někde s tím autobusem zastavit musí a to všechno v tom generelu nebo management plánu nebo jak se to všechno může nazývat, už je rozpracováno, ale pokud s územním plánem budete chtít ještě nakládat, tak je dobré i toto mít na mysli, protože zase, jak jsem říkala, já jsem byla už u mnoha těch hodnocení a když přijde ten expert, tak první, co se dá na zeď, protože to bude asi probíhat třeba tady, když jste srdcem toho území, že tady bude vyvěšený ten územní plán a bude se to ukazovat, protože ti experti, to jsou ti zkušení, kteří nechtějí zapsat na seznam potenciální problémovou lokalitu. Oni naopak budou hledat záminky, proč napsat Česká republika, máte smůlu na shledanou. Takže to, co všechno vy vznášíte, ty otázky, to bude muset být prodiskutováno, proto jsme tady relativně v předstihu několika let, kdy vy sami dobře víte, co tu chybí a asi by bylo zbytečné vám to tady vymýšlet, co tady třeba je rizikem. Takže svým způsobem je asi dobrá příležitost, máte nové vedení, to byl možná i důvod, proč třeba některé připomínky byly vznášeny ještě před volbami, po volbách, ale určitě vás nikdo do ničeho nemůže nutit, protože zase za sebe musím říct, že vždycky se líp pracuje tam, kde je trošku zájem, protože my máme v záloze Kuk, Hradec Králové, Romažlice, Terezín, kdo všechno do toho UNESCO chce a člověk má jenom jeden život, jeden čas a musíme konstruktivně hledat vždycky tu symbiozu, aby ty dokumenty rozpracované nezastaraly, že se někdo zašprajcne a pak se to musí vlastně všechno aktualizovat. Takže myslím, že je i dobré, že jste se ptali takhle konkrétně. Já za sebe jako krajinář, když ještě pán se ptal na to zavlažování, tak tahle krajina není tak komponovaná a renesančně nebo lovecká, to je zemědělská krajina, je to krajina, kde žili koně a obhospodařuje se krajina, takže já si nemůžu představit, že by památkář zakázal zavlažovací zařízení, jako proč by vám to někdo zakazoval, jo? Prostě
Do té informace mu řeknu, myslím, že to potěšilo místní. Já vím, že čas pokročil, je půl deváté pryč, teďka mám slovo ještě paní starostce. Já bych to chtěla trošičku shrnout. Já jsem nesmírně ráda, že jste sem přijeli, že jste se vrátili cestu z Prahy, případně z jiných míst. Je to takové jako jedno opravdu z prvních setkání. Já bych jenom úplně stručně řekla to, jak jsem přišla v loňském roce teda to opatření Ministerstva kultury, tak přišlo před prázdninama, nikdo předtím na nic nebyl upozorněný, takže proto se lidé postavili taky na zadní, protože opravdu nikdo nic o něčem moc nevěděl. A pak teda nastala nějaká reakce a skutečně do dnešních dnů teda odpověď přišla, takže já jsem ale ráda, že jste dneska přišli, protože si myslím, že těch setkání bude mít ještě více, že budu ráda, kdybychom se spojili jako management plánu, abychom se podívali, co to obnáší pro Hřebčín, co to obnáší pro obec, pro širší okolí, abychom teda nějak se k tomu mohli vyjádřit, protože takhle bychom teda tady mohli sedět samozřejmě dlouho. Bude lepší, když budeme prostě seznamovaní postupně s tím, prostě zastupitelstva tomu dají prostor, budeme o tom rádi bavit a myslím si, že určitě ten v konečné fázi ten zájem náš tam bude, ale jenom prostě potřebujeme o tom hovořit a potřebujeme se dozvědět, kde jsou ty mantinely a co to prostě obnáší. Takže já za obec bych chtěla poděkovat. Můžu taky, určitě rádi přijedeme znovu, jestli se můžu připravit taky, ale přemluvit hlavně za nějakou jaksi hodinu, která bude bližší odpoledni než večeru, protože ještě poměrně dlouhá cesta před náma. Musím se přiznat, že si musím skočit za chvilku na oběd, slyšíte dobře. Já, pane řediteli, musím říct, já jsem to předjednával s paní starostkou odpoledne, že nebudeme začínat půl sedmi, ale domluvíme se, že to bude skutečně třeba v pět hodin odpoledne, aby zastupitelé i občané Kladruk měli čas dostat se ze zaměstnání, jak se říká, na místo činu. Zaznělo to tady, další jednání budou následovat, nechci vám říkat termín, s paní starostkou jsem předběžně domluvený, že by to bylo někdy v době ještě před prázdninami a chtěli bychom pozvat další zajímavé hosty, kteří by vás dokázali informovat, záměrně neříkám přesvědčovat, my tady ani záměrně, jestli jste si všichni, nic neslibujeme, jenom vás informujeme o stavu věcí, co nás, kde dneska jsme a co nás čeká a nemine. Samozřejmě budete vznášet dotazy, bylo by vhodné to třeba i průběžně dávat paní starostce, pokud byste chtěli dopředu nějaké informace k tomu, kolegové se na to i my budeme připravovat, aby jsme ty informace neříkali taky zpatra, protože všechny informace taky nemůžeme znát, takže budeme rádi, když ty informace dopředu budete mít. A za všechny tady bych vám chtěl moc poděkovat za trpělivost s námi. My se opravdu budeme snažit s vámi diskutovat a berte to tak, že jsme nastartovali něco, co tady doposud nebylo a budeme v tom dál pokračovat. Takže ještě jednou moc děkuji za dnešní večer a podvečer. A ještě dám teda slovo panu řediteli. Tak zase pořád děkujeme. Takže děkujeme. O víkendu je Rolofův pohár, takže samozřejmě budeme rádi, když se přijete podívat. Výborně, takže díky moc. Teď pan doskočil se hlásí, ale my jsme mohli skončit. Samozřejmě to. Tam se vítání s tím problém není, ale nemůžeme to vyhtávat paní starostce a zastupitelstvu. Jinak samozřejmě u nás jsou dveře otevřené. Takže ještě jednou děkuji, hezký večer a dobrou noc. Thank you.